Ahoj, vítám vás u dalšího podcastu. Dneska to bude o Juventusu. Klasická zdraví úderná dvojice, Velká Práža, ahoj. A z Juventusu je tady dneska jenom úderná jednička, Vlado, ahoj. Čau. S tím, že Mogi nepřišel, že jsme řekli, že máme dress code a nemůže přijít ve slipech. Říkal, že kvůli tomu teda přijít nechce. A dneska pojedeme ve třech. Každopádně, Velko, řekni, co budeme probírat. Kromě toho, že Juventus bojuje o postup, nebo nevím, jestli postup nebo sestup ze zkušený pětky. Já nevím, jestli to budeme říkat, ale asi spíš postup, výstup. Jakože postup, výstup, tak. O výstup ze zkušený pětky bojuje Juve. To určitě bude taky jedno z témat dneska. A co budou ty další témata ještě? Tak pozrieme se na tabuľku Serie A. Vieme, že vy to neviete, my to vieme, že Juventus aktuálne hrá zápas s Veronou, takže je to také, že live. Pozrieme sa ďalej na zimné prestupové obdobie, to bude taká nosná časť toho podcastu, príchody, odchody, nejaké DNA Juventusu určite tiež bude. Ďalej zranenie Kiesu, De Ligt, ktorého Mino Raiola dosť ešte v januári riešil, alebo v decembri, tam už boli také vyjadrenia, dá sa povedať, o odchode, že proste De Ligt chce odísť. Opäť sa nejako zase vrátime k Dybalovi, uvidíme nakoľko, ale stále ten kontrakt nepodpísal a neviem, či ho vôbec ešte podpíše. Uvidíme, no a potom možno nejaké vyhliadky Liga majstrov, ďalšia sezóna alebo zbytok tejto sezóny. Takže asi toľko k tomu, ja si len otvorím teraz tú updatenutú tabuľku, pretože Dušan Vlahovič už strelil prvý gól za Juventus hneď pri svojom debute, takže tabuľka sa trošku lifed updatela, čiže ak by Juventus, respektíve ak Juventus vládol zápas s Veronou, tak sa aktuálne nachádza na chvíľočku mi dajte na štvrtom mieste už s tým, že bude mať o zápas viacej ako má Atalanta, takže Atalanta stráca 2 body, ale zápas dobrú. Ten zápas ešte určite nejako live preberieme, alebo aspoň ten výsledok budeme asi vedieť na konci podcastu, takže zatiaľ Juventus 4. miesto, na prvý Inter stráca 8 bodov s tým, že má ale o zápas dobrú, takže 11 bodov na Inter a nejakých 7 bodov na AC Milano a 7 bodov na Neapol. Čo sa týka potom ešte nejakých tímov pod Juventusom, tak asi tam najbližšie je práve tá Atalanta, možno Lazio, AS Rím, ale to už sú nejaké 6-bodové straty, takže Juventus a boj o Ligu majstrov určite pokračuje. A tým sa ťa chcem, Vlado, opýtať, že ako si spokojný s touto sezónou, aktuálne 4. miesto, si spokojný, očakávania naplnené? Tak ako spokojný nie som s momentálnym umiestnením, ale po tom, čo sa urobilo v lete, že prišiel iba Locatelli, tak som veľké zázraky nečakal a očakával som, že aspoň v tejto časti sezóny budeme určite do toho 4. miesta. Čiže za mňa je to určite nespokojnosť, keďže ja som očakával, že budeme do toho 4. miesta a že nebude to tak, ako je to teraz. No, situácia je trošku teraz o mnoho lepšia, čiže sa tam niečo deje, ale to sa asi k tomu vrátime, lebo to len teraz tak celkovo to môžem zhodnotiť, že určite tam nie je spokojnosť s predvedenou hrou, s frustrácia s tým, že sa nám zranil Kiesa, vrátil sa po zranení a hneď na druhý zápas sa zranil, čiže to, a už sme vedeli, že už tam bude musieť sa niečo udieť v zime, lebo náš jeden z najlepších hráčov, že neviem, či môžem povedať, že Kiesu za úplne našeho najlepšieho hráča, ale hneď ti bude chýbať do druhej časti sezóny, ktorá je veľmi dôležitá. A sme vedeli, že hoď ten los Ligy majstrov bol pre nás priaznivý, ale už akože ani také tvrdé jadro, my takých fanúšikov, ktorí nepozeráme na svet cez rúžové okuliare, tak sme počítali s tým, že aj zase znova vypadneme v tom 8 finále Ligy majstrov. Lebo tam nebolo s tou hrou a s tým všetkým stále nepodpísaný Dybala a nikto nevedel, čo sa tam vôbec bude diať, nebude diať, kto odíde, neodíde v zime. To bolo dosť trošku strašné a tam už prišla aj taká frustrácia, že už som sa tak netešil na tie zápasy, čiže už mi to tak nebolo, že áno, bude hrať Juve a ja teraz idem rýchlo pozerať, lebo musím to vidieť, už ani som sa tak netešil, som si skôr pozrel výsledok, alebo trochu som pozrel tú hru a videl som, že stále je tam to isté dookola, žiadny posun, keď sa prehralo, no paradoxne posledné zápasy sa neprehrávali, čiže tam sa už akože robí aj nejaký výsledok, ale stále to isté hovoriť
počúvať Allegriho, ako stále sme na dobrej ceste a jemu sa zápas páčil a také tie kedy pre médiá. Chápem. Luky, ty keby si bol fanúšik Juventusu, bol by si spokojný s touto sezónou? Možno aj s prihľadnutím na tie očakávania, respektíve tie všetky veci, ktoré sa diali v Juventuse. Jako spokojený ne, ale takhle, kdybys mi na začátku sezóny řekl, že teďka, dejme tomu se vcítím do toho, že faním Juventusu a na začátku sezóny bys mi řekl, budete po polovině soutěže, budete, nebo budeme na čtvrtém místě s tím, že teoreticky vlastně na pátém, pokud ta Atalanta vyhraje dohrávku, tak určitě bych s tím jako spokojený nebyl, to asi žádný fanoušek Juventusu, ale určitě pokud se budeme bavit o tom, kdybys mi to řekl na začátku prosince, že Juventus bude v takové situaci, jaký je teďka, tak bych byl jako nejenom spokojený, ale až nadšený. Co myslíš konkrétně? Iba kvůli tím nákupům? No tak no jasně, celá se změnila celá situace, že jo, úplně. OK. Takže očekávání, které si dal Juventus před sezónou, podle těba zatím nejsou teda naplněné. Nejsou, ale v naprostý pohodě můžou být. Jakože moje očekávání bylo top 3, což jako pravděpodobně teďka momentálně bych si seděl na to, že budou top 3. To fakt? Myslím si, že jakože, hele, jestli Vlahovič bude mít takový impact, jako si myslím, což vypadá, že podle toho prvního zápasu už tam jeden fík loupnul. A není to jenom o tom Vlahovičovi, jo? Přišel i Zakaria do středu hřiště, kde to bolí a obecně i takovej, myslím si, že hlavně teda za to může hlavně jako Vlahovič, tak ten mindset bude trošku jiný, že ví, že přišel velký hráč za hodně peněz, bude tam pozitivnější nálada a tak dále. To si myslím, že to i ostatním hráčům dodá vzpruhu a celkově tomu klubu i fanouškům, že nemyslím si, že by se našel jeden fanoušek, který bude nespokojený se zimním přestupem období Juventusu. A keď se si povedal, že útok na top trojku, alebo že top trojka bude jasná, tak na úkor koho? Prvý je Inter 53, druhý Neapol 52, tretí ACčko tiež 52, s tým, že Inter má zápas k dobru. Jo, hele, Inter tam bude určitě v tý top 3 a za mě vypadne jeden z dvojice AC Neapol. Asi tam podle mě je skoro jedno kdo, ale nemyslím si, že to prostě udrží vzhledem k tomu. Jako fandil bych jim, přál bych jim to, nejvíc bych přál titul samozřejmě ACčko, ale nemyslím si, že se to stane. Ale myslím si, že ta spruha pro to Juve po tomhle zimním přestupáku může být fakt velká, protože Vlahovič dával poslední rok a půl hodně gólů v Itálii a Juventus prostě potřeboval střelce po tom, co odešel Roncek. Čiže mě přesvědčilo tě AC Milano ani po té výhře nad Interom. Ale já neříkám, že mě nepřesvědčil. Já klidně tam ACčko může být a může vypadnout Neapol. Jo, ale je to o tom, víš, ale další věc je prostě Zlatan. Jo? On je dobrý, dává góly, ale co jsem teďka koukal na zápas, já nevím, s kým jsem to koukal na zápas, možná to byl ten Inter. A tam se zranil, je to ne, on? To je zápas. Bylo to v tom zápase? Aha, no tak na nějaký jiný zápas ACčka jsem koukal, kde se Zlatan právě zranil. No. Takže nevěřím tomu zdraví, víš, a z Juve hral. Ale tak a prosím? AC Juve, kedy se zranila Ibra. Aha, tak to bylo proti Juventusu. A potom okay, středal no. Ibra dolů a Giroud hore. Yes. Hele, asi tak a možná to je jenom nějaký trošku jako růžový brejle, ale já to beru tak, že nejenom ten Vlahovič, ale i Zakaria je za mě top přestup za ty peníze. Za jak ho potřebovali a tak dále, tak možná na to koukám až moc dlouhodobě, protože já často na ty věci koukám dlouhodobě a neumím úplně moc přemýšlet krátkodobě, což bych rád zlepšil, ale ne vždycky mi to jde, spíš na to snažím koukat vždycky dlouhodobě a z toho dlouhodobého hlediska jsou oba přestupy jako dokonalý, jak Zakaria, tak Vlahovič. No a otázka, jestli to bude mít taky impact hned okamžitě i v druhé polovině sezony. Já se spíš přikláním k tomu, že jo, ale furt si stojím za tím, že bych si přál, aby skončili mimo top 4, na tom se nic nemění.
Ale už si myslím, že to nestane. K tomu sa ešte dostaneme. Vlado, zimné prestupové obdobie za sebou prinieslo plno pozitivity. Nejako detailne to ešte rozoberať budeme trošičku neskôr. Ale čo podľa teba môžeme očakávať od Juve vo zvyšku sezóny? Ja tak klasicky si vždycky preletávam tie fanúšikovské skupiny, komentáre, tak čítam, aká je nálada, čítam nejaké názory a dokonca som postrehol, že normálne niektorí fanúšikovia hovorili, že ešte aj o boj o titul je reálny. Dneska sme sa o tom aj bavili s kamošmi a jeden z nich má takú akože predstavu, že my môžeme ešte bojovať o titul. Lebo akože keď tam... Tože dneska bol aj ten zápas. Včera to bolo ten Inter AC. A keďže prehral Inter, a ja som bol tak akože... Inter nemám rád samozrejme. Asi najviac z tých všetkých klubov, potom Neapol. No ale ja som bol tak, jak som bol chcel, že by to vyhral Inter, aby sme sa my viac približovali k tomu AC-čku. Mm-hmm. Ale oni získali body, ale potom kamoš hovorí, nie, však dobre, že stratili, lebo budeme mať menej bodov na nich a my ideme na titul. A nech to máš také prehnané, ako stať sa môže hocičo, hej, stať sa môže hocičo, samozrejme, môže Inter strácať body, my môžeme hrať tak, že nestratíme ani body, ja neviem, ale neverím tomu, že by sme my vyhrali ten titul, ale očakávam samozrejme, že v prvej štyrke budeme určite. Tam toho už tých bodov veľa nie je a ten ešte dneska napríklad nehrá ani Locatelli, ak bude hrať Locatelli, tak ja si myslím, že tú štyrku dáme určite. Ja až sa teším strašne na nejaký zápas, ktorý ja, lebo najbližšie hráme, neviem, či to je pohár, alebo ja už neviem, ale s nejakým, s Interom, alebo s kým, že taký zápas, že, ktorý nás preverí, lebo škoda, že ten zápas AC-čkom prišiel pred prestupákom. Že neprišiel až po ňom, že by sme videli ten impact aj na to väčšie musto, lebo predsa dneska tá Verona, nie je zlá, no tam je asi nejaká 7, 8, akože tiež sa dobre drží taký ten futbal účelový a body chytajú, čiže aj tá výhra bude dobrá, ale určite chcem vidieť zápas proti niekomu silnejšiemu. Luky, čo ty očakávaš, že tým tu sú... Luky, čo ty očakávaš od Juventusu vlastne počas výšku sezóny? No, jak to myslíš? Herne a výsledkovo. Tak to výsledkové jsem říkal, že očekávám, že budou v top 4. To, jo, jako, že fakt by mě překvapilo, kdyby nebyli v top 4. Potom tomhle přestupáku. A herně, hele, nemyslím si, že by to bylo teď, že prostě začnou jezdit a vyhrajou Ligu mistrů, to jako určitě ne, ale myslím si, že bude tam znáta kvalita, ať už v podobě Vlahoviče nebo Zakárii uprostřed hřiště, protože to byl jejich další velký problém uprostřed hřiště. A Zakária sice není jako nějaký míčový ekvilibrista, ale bez toho míče je výborný, dokáže skvěle vyvážet a tak dále. A není to týpek, co ti dává finální přihrávky, určitě to není žádný Payet. Ale i na tom míči dokáže být jako relativně silný. A myslím si, že herně se zlepší, že se na to bude dát občas koukat, ale i třeba dneska, jo. Ta sestava už vypadá relativně jako zajímavě, ale furt, jo. Vem si, že dneska hrajou Diamant a pravý back je Danilo, a levej back je De Chilio. To je prostě šílený. Toto ani nemůže vypadat nějak dobře, když jako tvůj. A hlavně ono jde o to, že kdyby to byl pravý back a hrál se na křídla, tak je to tak trochu jakoby v klidu, že to tam nějak si podělí s tím křídlem, ale pokud ten borec hraje vyloženě jakože backup v systému, kde nejsou křídla, a tak to za mě jako s těmahle backama jako prakticky nejde. Na druhou stranu, Cuadrado dneska není k dispozici a no, vlevo jako je Alexandro, to o moc lepší není, ale aspoň je to levák, no a dopředu tam občas trošku něco za to zabortí, ale žádný zázrak to taky není. No. Hele, takže takhle, abych to jenom zhrnul, očekávám určitě zlepšení od první poloviny sezóny, ale nemyslím si, že to bude žádný zázrak, že by teďka jako začali všechny drtit a vyhráli ligu, to je podle mě... Takže nevěříš tomu právě, že ta liga je reálna? Tam je 11 bodů na Inter? Ne, vůbec. Ne, to fakt ne. Mm-hmm. OK, a možno ako vnímáš ten boj
o Scudetto v Taliansku? Za mě to Inter. Jako mě by překvapilo, kdyby to byl nikdo jiný než Inter. Přímě. Ale hele, je to takový, že víš, ty týmy jsou všechny hrozně vyrovnaný. Jo. A ono se klidně může stát, že Inter ztratí formu a v březnu nebo v marci už klidně můžou být čtvrtý. Jo. Že prostě je to fakt tak vyrovnaný, že nikdo nemá vyložený nejlepší kádr. Inter ho měl minulý rok, ale odešel Hakimi, odešel Lukaku, takže taky trošku na té kvalitě jako ztratili. Ale furt jsou za mě nejlepší a kdybych si měl na někoho vsadit, tak to jsou oni. Ale nedal bych za to ruku do ohně. No. Vlado, ty to ako vnímaš, ako z pozície fanúčka Juventusu, možno ten boj tých rivalov a celkovo ten boj o titul? To, ja súhlasím, že akože najväčší favorit na zisk Scudetta je Inter. A ako, aj budem prekvapený, ale takto, keď to Inter nevyhraje, to iba s tým, že si to poserie sám. Jo, súhlasím. No. To, iba takto to nevyhraje. Ale nie, určite to nebude tak, že my začneme drtiť a tak. Oni si to musia nejak posrať, lebo prakticky oni sú v takej pohode, majú body, majú ešte, dokonca oni majú tuším aj jeden zápas k dobru. Tak ale majú zápas dobrú, ale aj tak už majú iba nejakých 4 body náskok na Neapole a AC Milano. 4 body to nie... Neapol za chvíľu stratí tých. Ja od Neapolu niečo očakávam nič a ja si myslím, že Neapol si bude teraz to rozdávať ešte nakoniec Atalantovú tú Ligu majstrov. Čiže od Neapolu nečakám, že by šiel teraz na titul a hoď tam má 4 bodovú stratu. A AC Milanu neverím, čiže preto hovorím, že už keď si to niekto má postať, akože keď to nevyhrá Inter, to len si tak, že si to posadie sa. A my tak prakticky teraz, aj my sme mali v dobrej pozícii, lebo nie sú tak oči na nás, nie sú tak oči upriamené na nás, že a potichučky si tak pôjdeme, dneska vyhrajeme, dúfam, že to dotiahnu do konca, už budeme štvrtí a môžeme sa hrabať, tak oni sa medzi sobou budú byť, brať si body, jak včera sobral AC Milano Interu a my toho môžeme využiť. Ja hlavne očakávam, ja som hlavne rád za, keďže došlo k tým prestupom, ja som hlavne za to rád, že my máme ako, nebudem hovoriť teraz o víťazstve Ligy majstrov, ale máme takú reálnu šancu, že môžeme prejsť cez toho 8 finále a keď bude taký dobrý žer, že dostať sa až do toho 8 finále a vytrieskať tam čo najviac peniazy z tej Ligy majstrov. Za televízne práva, odmeny a tak ďalej. Čiže nepočítam, že dostaneme sa tak, že tu celé vyhrajeme, to s tým nepočítam, lebo až taký prestupak, ako bol to skvelý prestupak, ale určite nás je posunul na takú úroveň, že sme teraz poražali City alebo taký Bayern. Ale s tým, že tie prestupy nás môžu posunúť do neskorších fáz Ligy majstrov, aby sme z tých peniazí, čo sú z Ligy majstrov, do EFI dostali čím viac. Ja tak nejako pridám svoj názor, že podľa mňa práve to, že tá liga je veľmi vyrovnaná, podľa mňa môže nahrávať trošičku Neapolu, pretože Neapol kedysi bojoval s tým Juventusom, ale Juventus tam mal vždycky kvalitatívne oveľa lepší tým. Teraz, keď sú tie týmy tak vyrovnané, tak prečo by práve aj ten vyrovnaný Neapol tam niečo nemohol uhrať? Samozrejme, to je len taká moja teória, možno fakt nakoniec budú radiť za štvrté miesto. Osobne to, ale samozrejme najviac prajem AC-čku. To by bola krásna story. Jednak Zlatan a jednak aj ten aj manažer Pioli, hej, ten tam vlastne prišiel. Neviem, či niekto od neho vôbec niečo očakával. A zrazu už dve sezóny po sebe robí zácečka takéto mužstvo. Takže ja fandím ácečku, priznám sa, ale ako potešil by aj Neapol, no. Ty Juventusu, hej, no, nečakanie. Vlado už ale načrtol tú Ligu majstrov. Juventus tam hrá s Villarealom o nejaké 2 týždne, tam prvý zápas, nejaký 20. február, ak sa nemýlim, alebo takto nejako. Luky, Liga majstrov bola v posledných rokoch veľkým snom Juventusu, možno aj práve kvôli tomu prišiel Cristiano Ronaldo, ten im k tomu nakoniec nepomohol, kazil im to DNA. Čo môžeme podľa teba očakávať od Juventusu v tomto ročníku? Jako to není podľa mňa vôbec téma. Môžou postoupiť samozrejme v osmifinále, když dostanú dobrý los, tak se můžou dostat i teoreticky do semifinále, upřímně tomu ale vůbec nevěřím, by musel mít hrozný štěstí na los. K téma nebylo minulý rok ani Chelsea a nakonec to vyhrali. No, tak hele, jako teoreticky, vyhrá to může kdokoliv, může to vyhrát klidně Sporting. Jo. No, tak ty mají City, ale... No jasně, no, ale
ale teoreticky to vyhrát můžou. Víš, že takže ale mě... tak, že neradíš ani do okruhu nějakých užších favoritů? Vůbec. Ne, vůbec. Vůbec. OK. Jak říkal Vlado, oni můžou se dostat třeba do toho semifinále, protože kdyby chytli, nevím, dejme tomu, koho mají teď v semifinále? No, tak to by jako porazit měli, ale vem si to, jo, že další člen zkušený pětky kluci z United s nima byli schopni prohrát finále Evropské ligy, jo. Takže jako, a ve skupině taky s nima hráli hrozně, takže jako, hele, hrozný otazník, koho jako dostanou, ale jako to, že by to měli vyhrát, je podle mě úplně mimo téma, to už je mnohem větší šance, že vyhrajou jako tu ligu italskou, jo. Jako to, že by mě vyhráli ligu mistrů. A co jim možno chýba? Podle těba. Nevím, všechno až tak. Tak jako, sorry, ale jako do vítězství v Lize mistrů potřebují minimálně levýho beka, dalšího středního záložníka a co potom budeš dělat, budeš tí, chceš vyhrát Ligu mistrů s Moratou v základu, nevím, no, jako ještě těch věcí je tam hrozně moc, podle mě to vůbec není téma. Teď jsme se teďka bavili o tom, že se pravděpodobně Juve nedostane ani do top 4 a potom co přišel Vlahovič, tak. Tak vím, ale nějaká vlna pozitivity určitě přišla s těmi nákupmi a viděli jsme už, že tak, aj polsezonové mužstvo, dokonce aj ten Real s tím Zidanem, který prevzal po Benitezovi, myslím, tak no dokázal vyhrát Ligu majstrov. Kamo, jo, ale nemůžeš srovnávat ty vole Real. A já len vravím, že prostě aj tieto... Juventusom tehdejší Real. Já len vravím, že ty polsezonové mužstva to tiež dokážu. No, já neříkám, že to nemůžou dokázat, ale jakože Juventus to... Ako já tomu tiež nemerím, já si to len pýtam, chápeš, že by si... No, to jako... To je asi stejná šance, jakože to vyhrajou kluci ze City s Guardiolou. Tak pre mňa... Ne, musel jsem se jenom podpíchnout, že jo? To mi je jasné. Ale ne, jako za mě to vůbec není ani téma a nemyslím si, ani uvidíme, co nám řekne Vlado, ale myslím si, že ani pro fanoušky Juventusu to není téma. Vlado, téma Juventus a Liga majstrov, nějaký úspěch tam, je podle těba to reálné? Alebo jako vidíš ty ten káder, keď si to porovnáš, dajme tomu, s těmi největšími favoritmi, nevím, pro mě je to City, Liverpool, Bayern. Čo možno chýba tomu Juventusu no, v porovnaní? No, za mňa je to, čo som hovoril, že taký veľký úspech bol, keď sa boli v semifinále. Že sme sa dostali fakt do tej štyrky. No, už napríklad minulý rok Real Madrid takisto nebol. A tuším, oni boli, nie? V semifinále Real Madrid. Boli, no. Boli. Tiež to nebolo nejaké, v jakému stupu. Zober tak, že my postupíme cez, keď tým môžem počítať, že postupíme cez Villarreal a dostaneme jedného člena zo skúšenej pietky, lebo vy hrajete so s Atletikom, nie? No. A tam jako jestli dostanete nás, tak se učí v semifinále. A už máš, lebo vieš, neviem, lebo potom príde žreba, dostaneš City a už je to ťažké, hej, prejsť z City do toho semifinále. Ale dostaneš taký, no lebo prakticky jeden cel zo škodnej pietky musí postúpiť, hej, lebo keďže vyhrajete dotykom, tak tam jeden proste tam musí byť. A je šanca, že ani to Atletico teraz toho roku nejak nehrá. Včera dostali bydu od Barcelony, tam 4-2, či koľko to skončilo. No, to bolo dneska, ne? Či to dneska bolo? Ja neviem, musel tam byť, miešajú sa mi. Jo. Ja to koukal práve, říkam, kurva, to bolo dneska. Ja som myslel, že to bolo včera, lebo dnes tento víkend som to z toho pozeral, tá... Na to sa mi to tak pletie. Ale takto, reálna je tá semifinále a to je tomu, aby sme tie peniaze viac vždy mali z toho. Akože reálne nevidím útok na finále Ligy majstrov. Sice, ale ono, vieš, to tak, Motika môže vystreliť, ja neviem, postupíme cez, dajme tomu, cez Manchester, alebo cez Atletico, dostaneš Paríž nebude mať formu, alebo my nevieme, čo bude potom o ten mesiac, dva, keď sa to bude. No jasné. Neviem, no jasné. Ale určite, ale to je tak, jak hovoril Lukáš, že môže to vyhrať aj Benfica, ale či Sporting, či kto tam je, myslím, že jedno aj druhý. Ale veriť tomu, no, ako správny fanúšik by som tomu mal veriť, ale reálne to nie. Mne sa nedá trošku tak akože nerypnúť, my si z toho často s Lukým robíme srandu, ale asi 2 mesiace dozadu mal Buffon také veľmi smiešné vyjadrenie, že
Cristiano Ronaldo kazil DNA Juventusu, že vlastne prišiel tam kvôli tomu, aby vyhrali Ligu majstrov, že sa im to aj tak nepodarilo atď. Ako vnímajú fanúšikovia Juventusu tieto reči? Konkrétne mňa to len tak prefrčalo a prečítal som si to vyjadrenie, hej, prakticky teraz to hádže každý na neho, že hralo sa celé na neho a preto sa to nevyhrávalo, ale tam boli ďalšie a ďalšie a ďalšie problémy, hej, čiže Ronaldo tie goly dával, ale my sme sa s toto bavili na poslednom podcaste, akože mi sa nepačilo, jak Ronaldo odišiel. To, že kazil DNA Juve, to... Ako na jednej strane Buffon možno narážal na to, že v Juventuse sa vždy vybrali hráči takých, ktorí chceli a dreli pre ten klub a neboli tam také strašne veľké individuality a išlo sa tak, že sa všetko vybojovalo tímovo. Nevybojovalo sa to za to, že povedali, že lebo je tam Buffon, tak sa šlo do finále Ligy majstrov. Lebo je tam boli makači vždycky, čiže ono to možno ani tak nevyznialo, alebo možno to až tak nemyslel Buffon, jak to teraz vyznie, alebo jak si teraz každý z toho robí srandu. Proste ten tím fungoval vždycky inak, ten Juventus. Nebol postavený na individualitách, na Ronaldovi, na Messimu, na takých hráčov. Čiže tam sa vždycky vybrali takých hráči, aby pasovali do toho, že čo je ten Juventus, treba potiť krv za ten Juventus. Iga by o tom vedel to rozprávať, no. No, tak ako... Nebola asi taký, no, to je bola. Je dríč. To ich bolo viac, no. Aj Kedira, aj... No jasné, to je tá slavná éra tých samých dríčov v Juventuse, no. Jo, my tam měli éru dříčů, až pak zjistil, že nikdo do toho neumí kopnout. Já jsem to až teďka pochopil celý, protože až teďka, jak o tom mluvil Vlado, tak ono se řešilo, že Ronaldo, že kazí DNA, ne? A Juventus byl vždycky, že tam byli dříči, že jo, který DNA samozřejmě nekazí. Tak Juventus se to snažil vykompenzovat tím, že všechny záložníky, který umí přihrát, tak dali pryč a dali tam co nejvíc dříčů, aby vyrovnali to DNA, který Ronaldo kazí. Takže tam právě byli jako borci jako Ramsey, Bentancur, Rabiot, Matuidi, Rabiot a tak, aby tyhle hráči zachránili to DNA. Ano, to nevyšlo. Akorát, nevyšlo, protože oni zapomněli na to, že ty hráči, co jako zlepšou DNA, takže to je super, ale... Že musí umět i přihrát, tak to byl taky jeden zádrhel, který v té analýze nebyl. Ale to nevadí, teďka už se z toho poučili a teď už tam berou hráče jako s lepším DNA. No. Chválíme. A by the way, kvůli tomu podle mě Dybala nedostane smlouvu. Nemá dostatečně dobrý DNA, není dost bojovný. A je proto, oni si to taky uvědomili teďka, po novém roce, dali kalbu na Sylvester a pak si řekli, ty vole, ten Dybala taky není úplně to DNA nejlepší, on tam nedře, on tam nelítá jak Tevez. Sice je to Argentínec stejně jako Tevez, ale neběhá jako Tevez. Takže to je taky možnost, že proč Dybala nedostane, nebo možná nedostane nový kontrakt. Pojďme ale do zimného prestupáku a to je vlastně taky ten možno moment, proč robíme ten podcast a asi po dlhé době budeme, by som povedal, Juventus chválit. Dočkali jste se všetci hejteri, že Juventus vieme pochválit. Takže poďme sa na to pozrieť nejako detailne. Prišiel teda Vlahovič, ktorého sme tu už párkrát spomenuli, za nejakých 81 miliónov eur. Cena sa rôzne, ja som čítal aj 75. Prišiel Zakaria za nejakých 8 miliónov s bonusmi a tiež prišiel stoper Federico Gatti, ktorý ostáva vlastne ešte na hosťovaní vo Frosinone, áno, ale musíme ho tiež spomenúť. Takže začneme samozrejme Vlahovičom. Mladý, talentovaný, hlavne teda kvalitný útočník, už to ukázal v prvom zápase. Zrejme jeho úloha bude jasná, zaplatať dieru po odchode CR7. Vlado, aké boli tvoje pocity, alebo ako vnímaš tento príchod tohto útočníka? To bola rozprávka. Ako... No, jak sa toto dá inak vnímať ako dobre? Takto, vedeli sme, že evidentne sa niečo musí udiať, keďže nastal tam problém s tým, že sa zranil Kiesa. Zranil sa Kiesa a máš tam
prakticky ho nemáš čím nahradiť, hej? Že nemáš na lavičke hráča, ktorý bude sypať goly alebo bude tvoriť tak šance. Čiže vedel som, že asi sa niečo udeje, ale že až že už v zime príde Vlahovič, tak to ako nečakal som to nikto, ale ono sa to strašne rozprávalo a Vlahovič ako stále odmietal ponuky z Anglicka a povedal, že chce ísť do Juventusu. Hej. Čiže tam sa možno posunulo to, že on chcel ísť do toho Juventusu a tlačil aj na to vedenie, lebo vedenie Fiorentiny ho nechcelo predať do Juventusu. Mm-hmm. Lebo tam je proste tá neznačanlivosť. Oni Juventus už kúpil od Fiorentiny tak Chiellinho, tak no, nekedy dávno ešte Baggia, Chiesu, Bernardeschiho. Hej, čiže a to vždycky išli takí tí lepší, ne? A teraz Vlahoviča. A oni akože tam aj veľa tých, bolo také, že na Vlahoviča začali už vypisovať, tam sa začalo to trošku riešiť a potom to začali hrotiť aj fanúšici, vypisovali mu transparenty na Vlahoviča, že je merda, že toto, že chce vôbec do toho Juventusu a tam boli stále sa množili vyjadrenia, jak on, keď bol malý, jak bol diecko, tak vždycky fanil Juventusu a chcel do toho Juventusu ísť. A jak Bonny. No, jak, akože čo všetko na tom pravdy je, to nie, ale je to podobný prípad, jak Locatelli takisto odmietal všetky ponuky, lebo povedal, že jedine do Juventusu pôjde. A preto sa to tak dlho naťahovali, lebo Juventus bol v dobrej pozícii, čiže ho mohol celé leto sa dohadovať s tým Sassuolom, lebo vedel, že je v pozícii, že Locatelli chce ísť len do Juventusu. Mhm. Že akože čo sa týka Vlahoviča, za ruka gólov, teraz sme v situácii, v akej sme, alebo akej sme boli, teraz sme už v oveľa lepšej situácii. Prvý zápas, hneď tam pustil Fika, momentálne je pred nami druhý polčas, možno tam dať ešte jedného, že to sa nedá hodnotiť nijak, len kladne. Tá cenovka je tých 75 plus bonusy, čiže preto je to takých tých 80 miliónov, ale tá cenovka je veľmi adekvátna, lebo v dnešnej dobe tí útočníci, čo aj tak samozrejme je to veľký peniaz, ale Juventus peniaze má. Mm-hmm. Že tam už je len otázka, lebo tam ono, neviem, či sa budeme dostávať ešte aj k nejakým iným prestupom, ale tam sa ešte hovorí, že na leto by mal prísť do stredu zálohy nejaké veľké meno. Mm-hmm. Mm-hmm. Že nekončí sa to tak, že prišiel Vlahovič, prišiel Zakaria a v lete sa nekúpi nič. Mm. V lete bude sucho, lebo sme minuli peniaze teraz. Čiže tam sú ďalšie prichystané prachy na stredného záložníka. Mm. Čo neviem, ja by som možno po momentálnom príchode Zakariu a keď sa tam prejaví dobre, lebo Artur napríklad dneska hraje od začiatku a keď nesledujem to, nepozerám, že jak sa mu tam dári, ale už teraz rád, čím ďalej, tým častejšie ten Artur, keď sa bude mu dári, tak možno nebudeme potrebovať ďalšieho nejakého top záložníka tvorivého, lebo predsa Zakaria umožní hrať Locatellimu, lebo nebude, no, akože oslobodí Locatelliho od tých defenzívnych častí tej hry a toto pomôže Locatellimu ísť trošku dopredu a viac tvoriť túto hru, a keď to bude aj tam s Arturom pred nimi Dybala, ktorý si vie zbehovať, čiže... Ale Locatelli hrál šestku, ne? Nebo ne? Áno. Ale teraz už predpokladám, že nebude hrať, ale bude hrať šestku, bude hrať Zakaria a... To si nemyslím práve. On bude, jakože, že Zakaria není šestka, Zakaria je práve ten běhavej. On i dneska, co koukám na ten zápas, tak on hraje šestku Artur. Takže já si jako furt myslím, že bude, ale jako s tou myšlenkou se stotožňuju, co si říkal, že Zakaria pomůže Locatellimu dostat víc, nebo umožní mu být víc platný do ofenzívy, to určitě, ale spíš si myslím, že to bude jakože na styl jako Jorginho. Alebo Vidala, možná to bude taky Vidal. Jako Zakaria, myslíš? Ano. Jo, já jsem přirovnával Jorginha nebo Locatelliho právě k Jorginhovi a ten Zakaria. Teoreticky k tomu Vidalovi by se to dalo přirovnat. A nemůže to být právě také, že v úvodzovkách samozřejmě Locatelli bude Kimmich a Goretzka bude Zakaria? Respektive naopak? Jo. Jo, jako jedno, ke komu to přirovnáme, ale klidně takhle může být. Luky, my jsme už chválili Juventus v jiných podcastoch, ale za ten príchod toho Vlahoviča, ale podle mě by bylo vhodné to
opäť nejako vychváliť, aby sa to dostalo aj k tým fanúšikom Juventusu, ktorí naše podcasty možno nesledujú pravidelne, aby nehovorili, že iba Juventus hejtujeme a nič dobré o nich nepovieme. Takže čo hovoríš ty napríklad Vlahoviča do Juventusu? A takú ešte podotázku, že myslíš si, že by prišiel, aj keby sa ten Kiesa nezranil? Ja bych ešte začal niečím trošku iným. A ono... Já trošku si půjčím něco, co říkal Gary Neville tehdy, nevím, kdy to bylo, ale bylo to předtím, než se Tottenhamu začalo dařit. Jo. Je to, dostanu se k tomu, proč a souvisí to s dneškem. Gary Neville prostě často kritizoval Tottenham. No a fanoušci Tottenhamu ho neměli rádi. On fakt několik let v kuse kritizoval pořád Tottenham a právě fanoušci Tottenhamu si říkali, že ho neměli rádi Garyho Nevillea a zároveň, že prostě zasedli na Tottenham a tak dále. Pak ale přišla éra Pochettina a on byl jeden z největších opěvovatelů Tottenhamu. Jo? A já bych tohle přirovnal i k tomu, jakým způsobem my chválíme nebo naopak nechválíme určitý kluby, že za mě to je z 95% to, co si ten klub zaslouží v daný chvíli. Jasně, třeba ze City si teď děláme prdel, nebo hlavně já teda, že jasně, jsou za mě jeden z největších favoritů na Ligu mistrů, vždycky tam hodím ten žoučík, ale reálně, když přijde na tu otázku, jako jestli na tom jsou dobře, tak je vždycky jako pochválem a myslím si, že takhle to děláme jakože oba na jakýkoliv tým. A v momentě, když Juventus byl jako v prdeli a nebyla tam žádná koncepce, byly tam divný rozhodnutí, tak jsme je právě kritizovali. No a v momentě, kdy udělali tyhle změny, nebo už jenom teďka v tom zimním přestupáku, tak my jsme byli ty první, kdo je chválili. Předtím, než odehráli jakýkoliv zápas, předtím, než to mělo impact. Že to není po tom, co ten tým vyhrál 3 zápasy, tak je začneme chválit. Že takhle to jako nikdy u nás na podcastech nefunguje. Takže to je jenom věc, že ten klub za mě vždycky dostane to, co si zaslouží. A pokud někoho dlouhodobě hejtujeme jako třeba Arsenal, tak to není z toho důvodu, že bychom je neměli rádi, ale je to z toho důvodu, že prostě si to jako zaslouží. A vždycky, když půjdou nahoru, tak je pochválíme, pokud se to změní. A to je i důvod, proč kritizujeme dlouhodobě United a dostávají u nás největší náklad. Protože jsou prostě v prdeli a nezaslouží si moc často pochválit. No, to byla jen jedna... To bylo tak krásně povedané. Je to... No jasně. Jo? Děkuju. Zkušeně. No a otázky byly, prosím, já jsem, pamatuju si, jestli Vlahovič by přišel, kdyby... Ale že ako to celkovo jako nějako hodnotíš, aby to jsme to nějako aj v tomto podcaste tak jakože zhrnuli, povedali. Jo, jo, jo. Uf, jako, to je právě taká ta otázka, tak to je jako asi, ne, jako, jestli by přišel, hele, kdo ví... Nevím, upřímně mě tahle otázka jako ani nenapadla. Ani mě napadla, ale Vlado to povedal, že se zranil a že se muselo začat něco dělat. Tak tom jsem si vlastně uvědomil, že či to vlastně nie je právě ten důvod, že vegeně Juve začalo konat. A to som hovoril aj ja chlapcom, že práve paradox je možno Kiesové zranenie nám prinieslo Vlahoviča. To je taká špekulácia samozrejme, ale... No samozrejme, je to špekulácia, lebo to vyšlo tiež len... Jo. Hele, nevím, asi to nechám open, že mohl přijít i tak a i stejně tak jako nemusel, že to je věc, kterou fakt jako netuším a no, asi tak, no. Tam nabídky z Arsenálu chodily, nebo byl tam zájem z Arsenálu, on tam nechtěl, to říkal Fabrizio, že on do Arsenálu nechtěl skrz jako ambice. No a potom přišel Juventus. Já jsem teda nezachytil, že by se o něj zajímal nějaký jiný klub, než Juventus Arsenal. Jasně, jakože ty kluby měly zájem, nebo byl určitě v hledáčku spousty klubů na letní přestupák, ale nemyslím si, že se o něj někdo chtěl pokusit teďka v zimě. Tak. Pro mě bylo obrovské překvapení, že šel. No, OK, tak Newcastle, jakoby... Jako jo, ale furt to je takový, že... No právě, to Newcastle chce jako všechny, nebo v vozovkách média to tam rvou na všechny. Ale pro mě, dokud to neřekne Fabrizio, tak se to nestalo. A... Tak Fabrizio ani nepovedal, že se zaujíma City o Lukaku a Lukaku to povedal, takže asi Fabrizio má nějaké medzery. Jo,
Určitě, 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 jo, ale já to beru takový, že jako on je pro mě takový to síto, že já ty spekulace nesledoval vůbec, já na to vůbec nekoukal, dokud Fabrizio neměl takovou úspěšnost, kdy jsem jeho začal sledovat a já to, co on řekne, beru jako hotovou věc. Chápem. A zatím se mi nestalo, že by se mýlil. Takže on podle mě říká jenom věci, o kterých si je 100% jistý. A je možný, že třeba o Lukakovi měl info, ale nebyl si tím 100% jistý, tak to ven ani nedal. Že to bylo z nějakého třeba. Alebo to byly možný by nějaké také, že úvodné rokovania, alebo nějaké takéto věci, že nothing serious, takže možno aj preto. Dobrá, klidně pokračuj ďalej. Yes, a co se týče toho Vlahoviče, tak já, jako jeho přestup je jednoznačně pozitivní, o tom jako žádná. Ale co já bych chtěl nejvíc ze všeho pochválit, tak je timing toho přestupu. Protože dostat Vlahoviče teďka v zimě je masterpiece. To je jako, to je dokonalý po, jednak po té stránce, že v létě by o něj byl totální boj, ale že obrovský. A já jsem naprosto přesvědčený, že kdyby se tenhle přestup řešil v létě, tak není šance za mě, aby Vlahovič skončil v Juve. Fakt tomu vůbec nevěřím. Protože, jasně, když se o tebe zajímá Newcastle nebo Arsenal, tak je to jedna věc. A chápu, že chtěl jako do Juve radši než do těchto dvou klubů. Ale představ si, že dejme tomu Haalanda dostane Real. A představ si, že za tobou přijde Barcelona a City. Jo. Barcelona jasně není teďka v topu, ale furt mají brutální jméno. A i kdybys teda neřešil tohle, tak vem si, že za tobou přijde City. Jako v momentě, kdy za tobou přijde City a řekne ti Pepek, hej, buď moje číslo jedna v útoku, tak já nevěřím tomu, že řekne, že ne. To fakt tomu vůbec nevěřím. No a další věc je, že se o ní teoreticky mohl zajímat i Liverpool, že jo? Který pozici útočníka vlastně jako nemá úplně vyřešenou s tím, že když teďka přišel Diaz, tak to prakticky jakoby vyřešený je, přestože není útočník, ale bude tam hrát asi Jota. Jota plus jako Firmino, protože tam může zahrát Salah. Klidně i Bayern by ho mohl. To si nemyslím. Bayern si myslím, že je ze hry. Tam Lewandowski bude minimálně další 3 roky, takže tam si nemyslím. To jedině, že by Leva jako chtěl odejít, to je jediný. Ale pokud Leva nebude chtít odejít, tak nevěřím tomu, že se Bayern zapojil. Mně napríklad napadol ještě, teda jsem to mal napísané, už mi to vypadlo, napríklad Chelsea. Ja viem, že je to trošku tak akože dopredu, ale ich ten hrot stále trápi. Kauza Lukaku, forma Werner, takže ešte aj oni teoreticky, akože nevieme, čo bude o pol roka v Chelsea, možno sa Lukaku rozstrieľa, ale bude dosť zaujímavé sledovať počínanie Chelsea v tom prípade, ak ten hroťák bude hrať tak slabo ako doteraz. Tam neverím tomu, že Roman bude riskovať ďalšiu sezónu bez kvalitného útočníka. Takže teoretické oni. Určitě je to jako možnost. Jo. No a co jsem tím celým chtěl říct, tak to, že Juventus se dostal teďka, je za mě, jako přišlo to totálně čistá jasna, ale hlavně je to za mě to nejlepší, co mohli udělat. Jednak z toho pohledu, aby ho získali, a druhá z toho pohledu, že kdyby nepřišel, tak jako... Neříkám, že by se nedostali do top 4, to je jako zase naivní říkat, že Vlahoviče zachrání a tak, ale byl by ten boj o top 4 mnohem složitější. A takhle se hodně posílili v tom boji o top 4. Takže i z toho pohledu, že oni se nutně potřebují dostat do Ligy mistrů, tak ten nákup v zimě byl hodně inteligentní. Takže za mě to nemá negativa, samozřejmě může se stát, že se Vlahovič neprosadí. I to, že dal v první zápase gol, nic neznamená, ale to už je věc, kterou v životě my dva kritizovat nebudem. To je stejně, jako jsme nikdy nekritizovali přestup Dembeleho do Barcelony a nikdy ho ani kritizovat nebudem. To, že se neprosadí, už je věc druhá, ale cenovka je taky věc druhá, že mohl stát jako Dembele míň, ale nikdy to není věc, co budeme kritizovat a určitě ani u Vlahoviče. Dává to po všech stránkách smysl. To, že se ten hráč neprosadí, to se samozřejmě stát může. Já osobně si myslím, že se to nestane, ale stát se to může. A čo hraviš na tu cenovku? Možno tých 80 milionů s bonusmi adekvátně vzhledem na to, že Vlahovič je tu koľko roka? Roka pol, dva? Jo, adekvátní vzhledem k současným cenám úplně. Jako on v momentě, kdyby přestupoval, tak jsem očekával, že bude stát okolo 80 mega, takže za mě... A tak si vezmi, že Osimhen přišel z francouzské ligy do Neapolu za nějakých 70 milionů. No a tak to byl přestřel úplnej bláznivý, že jo? Mm-hmm. To jako...
Ale jo, za mě prostě akceptovatelná cena, jako já jsem upřímně, když odcházel, tak, nebo když se řešilo, že bude odcházet, tak ještě jsem jako nevěděl kam, ale tak nějak jsem očekával, že ta cena bude 70 až 90, mm-hmm. něco mezi, což tak nějak jako minulé leto vlastně dával za něho Atletico Madrid nějakých 70, jak se nemýlím, 75. No, a v momentě, kdy minulý léto, kdy ještě nebyl tolik ověřený, kdy se mu prakticky popadl půl rok, nebo necelý rok, tak teďka už to letos potvrdil. Za mě, pokud ten hráč potvrdí, tak se to naprosto mění. Já nemám hráč nemám rád ty hráče, kterým se povede jedna sezóna a už se z nich dělá druhý Harry Kane. Ale takhle Vlahovič to potvrdil, ukazuje to letos, navíc je lepší než minulý rok. Takže ta cena dává jakože za mě naprostý smysl a vůbec bych to nekritizoval. Mm-hmm. A co se týče toho Zakary, tak hodně podobná situace. V létě by o něj byl totální boj, chtělo by ho ranec týmu jako volného hráče. Oni za něj zaplatili tady pár milionů, jako 5 milionů plus 3 na bonusech, je fakt směšná cena za něj. A dostali ho dřív, než by o něj museli bojovat v létě a pravděpodobně by ho z největší pravděpodobností v létě taky nedostali. A ještě dodám k tomu Zakariovi, že Zakaria by byl v létě bez zmluvy. Čiže by sa o neho byli a dávali mu čím viac, tým viac tú mzdu. A mohlo by sa stať, že dobre, možno by ho podpísal aj Juventus, ale už by ho nepodpísal napríklad za nejakých 5 miliónov, ale už za 8-10 miliónov, lebo by ho museli presvedčiť na peniaze. A už je tam ten faktor toho, že zadarmo hráči dostávajú viac peniazy. Presne tak. 5 miliónov na neho zaplatili a nemusia mu to dávať ku mzde. Hele, bavíme se o něm a Zakaria dal akorát góla. Tak to je neuvěřitelné. Já to ještě nevidím. Tak to je neuvěřitelné. Ale ostaňme ještě při tom Vlahovičovi, k Zakariovi se dostaneme. Vlado, očekáváš ty od něho okamžitý impact, alebo prostě bude to Vlahovičovi trvat? Já vím, že teraz dal hněď gól, ale tak nemůže být taky krátkozraký. Ako napríklad som dneska čítal, že Adama Traore mal prvú asistenciu a už je vynášaný do nebies z radou fanúšikov Barcelony. Pozrime sa to trošku tak objektívne, bez ružových okuliarov, že myslíš si, že proste príde Vlahovič, hej, a vystrelia Juventusu tú ligu, nie ligu majstrov, ale tú ligu, áno, ligu majstrov, ale akože myslím top 4 v lige, že fakt je to také... Hele, Já do toho jenom skočím. Já jenom, Vlado, viděl jsi ten gol teďka, nebo už ti to tam vyběhlo? Už. Viděl jsi, o kolik metrů vzadu stál ten obránce? On stál třeba reálně ve 10 až 15 metrů, stál jeden hráč Verony za celou obranou. No. Ale že to jsem ještě v životě neviděl tohle. Že to bylo úplně brutální, že oni všichni jeli offsideovou linii a on tam stál s Vlahovičem ten obránce Verony, ale fakt minimálně 10 metrů za zbytkem obrany. No, že úplně brutální. A kvůli tomu... To je jak dětinský futbal, že nevládáš, nehajte si úplně vzadu. Jo, ale úlet, jakože to byl fakt masakr, tyvo, že stál. Jinak by byl možná Zakaria v offsideu, nebo bylo to tak na hraně, ale díky tomu, že on tam stál s Vlahovičem, úplně nechápu, co ten týpek dělal, tyvo. Měl na manažeru poziční hru 2, ale pokračuj. No Vlado, že či myslíš si, že bude mať ten Vlahovič aký okamžitý impact, že proste do konca sezóny, ja neviem, strelí 15 gólov v lige, 10, 12, ja neviem. Ako za mňa bude mať okamžitý impact, lebo problém v Juventuse bol, že nikto nedával góly. Mm. A keď on tie góly bude dávať, takže ten okamžitý impact bude od neho. Dobre, takže Morata potrebuje 10 šancí, aby dal jeden gól. A my sme potrebovali hráča, ako je Vlahovič, lebo potrebuješ vyhrávať aj také nudné zápasy, ako boli s AC-čkom, kde tam prakticky nebolo pomaly ani vystrelené na bránu, že tam potrebuješ hráča, ktorý dá zo 1,5 šanci, dá jeden gól. Mm-hmm. A taký hráč nám chýbal, čiže a ja od neho hlavne očakávam pri takýchto zápasoch, kde sa bude sústrediť iba na to, aby si jeden aj druhý nespravil chybu, čiže tam sa nebude lietať od zádu do predu a hore dolu, že sa tam nebude lietať, ale takého hráča očakávam také tie 3 body, lebo zober si, že preto hovorím, že je škoda, že ten transfer sa udial ešte až po zápase s AC-čkom, kľudne tam. A ak by bol Vlahovič, mohli by sme možno vyhrať a už by sme mali o tie 2 body navyše na AC-čko.
A už by sa, už by sa lepšie dýchalo, lebo už by sme boli isto na tej štvrtej pozícii, hej. Ale to je kdyby, a to sa len hovorí, hej. Ale ja očakávam okamžitý impact. Okamžitý impact aj jak od neho, tak aj od Zakariu. Zakariu nám strašne pomôže v zálohe. Zakariu sa dostanem len toho hlavy, čo ešte chcem. Ešte, hej, takto. Vidíte, že prvý zápas a hneď prvý gól, čiže samozrejme môže sa stať, že potom 10 zápasov nedá jeden. No práve. Ja očakávam to. Luky, vidíš to podobne? Že... Luky, vidíš to podobne? Ja že proste... vidím okamžitý impact. Luky, vidíš to aj, tak podobne, že proste... Máme asi nejaké problémy s internetom. Jo, ono sa to Vladovi sa trošku seká. Luky, vidíš to ty tak rovnako? Ale aj teba, Lukáš, sa to seká. Nie, mne, Vlado, bude chyba u teba. Aha. Určite. Asi, to bude asi u tebe, no. Že se ti možná sekáme i my. Veľká otázka byla... Či si myslíš, že proste Vlahovič príde a hneď tam proste pustí 15 banánov do konca sezóny? Budu taký politický, myslím si, že bude nejlepší střelec Juventusu od té doby, co on teďka prišiel. A ne, hele, bude mít okamžitý impact, ne, jako 15, nevím, jestli dá, jako je to možný, asi spíš si myslím, že ne, ale bude mít okamžitý impact, určitě. OK. Jako nevěřím tomu, že teďka dal v prvním zápase gola, že teďka dalších 6 zápasů nedá gola. Nemyslím si to. By the way, pochvala pro Moratu za tu přihrávku na Zakariu, skvěle se tam vyvezl. A myslím si, že bude mít určitě okamžitý impact. Teraz... Taká možno iná otázka, stále sme pri Vlahovičovi. Myslíš si, že to, Luky, je aj rozumné rozhodnutie z jeho strany ísť do Juventusu? Lebo ostáva v Taliansku, ktorému zjavne sedí. Jo? Ide do týmu, ktorý nie je v ideálnej forme, ktorý mal už aj lepšie obdobie v tej svojej histórii, ale na druhej strane Juventus s ním je úplne na nejakom inom leveli ako Juventus bez neho, čiže dá sa povedať, že jeho príchodom ide Juventus nahor a aj on bude v lepšom prostredí, pretože je tam on sám. Chápeš ma, ako to myslím? Takže ako to vnímaš ty, že proste... No tak nie, lebo on príde do Juventusu... Bol divný, kde by tam přestupil a nebyl tam. Ale vieš, ako to myslím, že on robí z toho Juventusu zrazu úplne iný tým. Že či to rozhodnutie je podľa teba akože správne alebo nesprávne? Mal si možno počkať do leta? Čisto z jeho pohľadu. Otázka, co je správny. Čisto z jeho pohľadu. Tak ja viem, ja viem. Hele, otázka, co je tady správny. Akože my môžem tady nejak predpovídať, co je a co není správny. Neřekl bych 100%, bych neřekl, že je to špatně. To určitě ne. A právě z toho důvodu, že už zná Itálii, zná prostředí, je furt mladý a to neznamená, že v Juventusu musí končit kariéru. A asi bych řekl, že je to rozumný. Je to za mě rozumný, protože jasně mohl jít v létě do City. To by asi bylo jako ještě rozumnější, ale furt ví, že... Mohl by přijít do Anglie a třeba tam nedávat gól. Já neříkám, že nemá na Anglii nebo něco podobného, aby nikdo nechytal se v komentářích. To jako určitě na Anglii má, jako o tom žádná. Já, ale narážam, mohlo by se stát. Já narážam na to, že raz jsme se bavili o těch útočníkoch, rozprávali jsme o těch možnostech a ty si povedal, že například ty nechceš, aby šel Šik do Juventusu, hej. Tak proto se pýtam, že či pro teba je to správné rozhodnutí, že tam ide někdo jiný a nie Šik, jakože chápeš ma. Že Šikovi si hovoril, že nie, a Vlahovič hovorí, že je to rozumné. Hele, protože Šik je úplně jiný útočník typologicky to než rozhodně. Vlahovič. Víš, jakože Šik potřebuje tým, který hraje dobrý, nebo ne dobrý, ale hraje kombinační fotbal a využijou jeho technické schopnosti. Vlahovič je kladivo. Takže asi... Takže jestli to určitě, určitě ano. A tým pádom se... A ještě jenom k tomu Vlahovičovi dodám, že hele, ono to právě může, nebo já to i trošku beru, takže jasně, kdyby šel do City, tak je to jako určitě lepší, protože je v brutálním týmu, na 99% vyhraje anglickou ligu se City klasicky, takže jako bylo by to rozumnější, ale na druhou stranu on může jít buď do Premier League, nebo do Realu Barsi za 5 let, až mu bude 20, 26, 27,
v nejlepším věku a teďka může, ví, že ještě bude zkušenější a tak dále, bude v Juventusu, anebo třeba nakonec v Juventusu zůstane a bude tam legenda. Ale určitě bych neřekl, že je to špatný rozhodnutí. Není to podle mě úplně, že to nejlepší, který mohl dělat, to by za mě bylo, kdyby šel do City, ale kromě City si myslím, že to bylo nejlepší rozhodnutí, který mohl udělat. Že kdyby šel kamkoliv jinam, tak to nevidím jako lepší variantu než Juve. A to nemyslím, že Juve z těch týmů je nejlepší, ale z toho pohledu i z jeho pohledu, že... Adaptace a podobně? Jo, adaptace, liga a všechny tyhle věci. No. Právě k tomu jsem se chcel dostat. Já jsem si myslel, že něco také podobné pověš, protože já jsem zachytil právě výrok jedného známého futbalistu a známého rýpača Kasana, ktorý povedal, že vlastne rozhodnutie Vlahoviča ísť do Juventusu je totálne špatné a že pre neho by bolo oveľa lepšie, keby šiel napríklad do Tottenhamu, Arsenalu alebo Sevilla, podobne ako Martial, to citujem. A povedal to ďalej, že Juventus hrá veľmi, veľmi zle a že je to pre neho nebezpečné a riskantné rozhodnutie v jeho kariére. To bola citácia. Aj s tým Martialom ho tam reálne akože spomenul. Vlado, ako vnímaš ty takéto niečo, že Kacano je rýpal, to vieme, on si stále kope do toho Juve, ale že vníma, akože že ako to on, kamu, kdyby tam dal aspoň normální týmy, ale on tam dá Sevillu, ty vole, jako sorry on, nebo potom Kasa, dá, Kasa, jako ten Tottenham ještě Conte, ale no ty vole Vlado, pojď ty k mně Kacano to je akože pre mňa to je také, že čo slovo to hovno, akože tam sa nedá brať nič vážne, čo on hovorí. A hlavne samozrejme on sa vždycky vyjadruje, vždycky si nájde nejakú možnosť, ako riptuje do Juventusu. Čiže to, čo on hovorí, to je také vypovedajúce, ako absolútne vôbec. Neberiem to vôbec v úvahu, ale ja si myslím, že spravil dobre, on má 22 rokov, ide do týmu, ktorý chce ísť hore, nie ktorý chce ísť dole. Prakticky už len z toho, z tej Fiorentiny sa posunul do týmu, ktorý hraje vyššie, nie nižšie a ide do týmu, ktorý určite chce ísť vyhrávať tituly a chce vyhrať aj tú Ligu majstrov. Čiže čo sa týka ambícií, šiel do týmu, ktorý bude vyhrávať. Má tam dobré prostredie, má tam dobré zázemie, má hráčov okolo seba. Dobre, čiže Juventus sa omladzuje, hej? Čiže tam sa ten kader mení, či už aj ten podpis toho Gattiho a tak, že Juventus začína myslieť aj tak, že nielen ako to bolo v minulosti, že pozrieme sa na Transfermarkt alebo na hráčov, ktorým končí zmluva a tých podpisujeme. Čiže tá robota tam je už trošku iná, čiže ale teraz on trošku stratil nič, čo som tam akože vlastne, čo bola otázka? Ten Kasano, že ako si tam vlastne rýpal, čo na to vravíš. No tak ako, to je úplne, na to neviem hovoriť ani nič. Mm-hmm. To je tak, ako keby do vetra dačo povedal. Na to nechcem ani hovoriť, on je proste, keď sa príde leto, kúpi sa, ja neviem, strelím, kúpi sa De Jong z Barcelony a on bude kritizovať De Jonga, že prečo odišiel z dobrej Barcelony alebo ja neviem, to bude stále toto isté, takže tam nebude nikdy od Kasana, nikdy nebudeš počuť, my vyhrajeme Ligu majstrov a on povie, že sme to vyhrali so šťastím, alebo že bol gol z offside, alebo ja neviem, proste on to je absolútne nevypovedajúce pre mňa, že čo on hovorí, čiže toto je čisté. A on takhle jako rýpe do všech, nebo jenom do Juve? Ja do Juventusu. Mne to príde tak, že už nikdy za Juventus nehrá, a za to si to neostane rýpe. Neznáša proste Juventus a stále taká nejaká perla z neho vidie. Čo skasa na to je to perla na Juventus? Luky, ako ty vnímaš to, že vlastne povedal, že bolo by pre neho lepšie ísť do Spurs, Arsenalu alebo Sevilla, podobne ako Martial? Že asi jeho slova mají stejnou výpovědní hodnotu jako Buffona. Vůbec mě to nezajímá, kámo, jakože po tom, co řekne tohle, tak jako nebudu brát už nic vážně. To je jako to asi... Ani ten Spurs s tím kontem? Mají zase Harryho Kanea, ale chápeš. Ani ten Arsenal, lebo Arsenal ho potřebuje, zaujímal se o něho. Kámo, jo, ale upřímně... Prostě chceš vyhrávat tituly a jako nic proti Tottenhamu ani Arsenalu, ale jak chtějí vyhrát titul v následujících 3 letech, pokud tam bude Guardiola s Klopem. To podle mě vždycky vyhraje jeden z nich dvou. A jako vůbec bych nešel ani do Arsenalu, ani do Tottenhamu.
v pozici jako Vlahoviče, no. Nebo určitě ne, teďka prostě já jako fotbalista bych chtěl vyhrávat jako tituly a v té Itálii je to prostě jednodušší. Já si nemyslím, že Juventus má lepší kádr než, nebo je to podle mě na podobný úrovni jako Tottenham s Arsenalem. No lebo právě podle mě, keby ten Vlahovič išel do toho Arsenalu, tak by jsme teda ospojovali Arsenal a možno by jsme, a možno určitě, by jsme právě o nich hovorili jako o nějakých nových adeptoch, nie na titul, ale možno pojem na útok do top 3. Jo, s tím určitě souhlasím, ale to je právě to, dostali by se, že by byli adepti na top 3, no, ale podle mě jako Vlahovič chce víš, vyhrávat no, jako tituly a v té Itálii to prostě, i když Juventus, takhle, když dám prostě Vlahoviče pryč z Juventusu a podívám se na ten kádr a podívám se na kádr Tottenhamu a Arsenalu, tak je za mě lepší kádr i Tottenhamu i Arsenalu, než Juventusu, bez Vlahoviče, jo. Ale když se na to podíváš z toho, jakou šanci má Tottenham nebo Arsenal vyhrát tu Premier League, tak to je hrozně malá šance. Já jsem právě říkal, že Tottenham by měl šanci vyhrát Premier League jako relativně velkou, pokud by tam nebyl Guardiola a Klopp. Bohužel tam jsou oba. Takže no a ten point z toho je, že v Itálii naopak ta konkurence ani zdaleka takováhle není. A je velká šance, že tam ten titul může vyhrát. A jak říkám, jako, hele, nevím, jestli se na to Vlahovič dívá, takže chci být 10 let nebo 15 let v Juve a být tam legenda, nebo se na to dívá, hele, dám teďka 5 let, uvidíme, co se stane. A buď se z Juve stane to, co byli pod Kontem, že budou bojovat o Ligu mistrů, pod Allegrim, to bylo až pod Allegrim, co se dostali do těch finále. Tak, že budou takhle bojovat jako pod Allegrim o Ligu mistrů, anebo prostě budou vyhrávat a on si řekne v 27, hele, chci vyhrát Ligu mistrů a chci někam výš. Dobre, já jsem se Peto pýtal, že na toho Vlahoviča, že jako vidíš jeho rozhodnutí, protože právě pod tím jsem mal toto vyjadrení toho Kasana, tak mi to také přišlo, že Je jako kámo, takovýhle lidi jsou fakt mimo, by vůbec neměli jako dostávat prostor vyjadřovat se, ale chápu, oni tohle říkají, protože jsou za to nějakým způsobem asi placený, aby jako měli novináři, a novináři toto sdílejí, protože, nebo dávají to do titulku, chápu, to je to jejich práce, protože hele, my se o tom teďka bavíme a potom taky, ale potom taky to lidi jako ovplyvňují nějakou fotbalovou měnku a to je za mě dost smutné, že právě no, oni ovlivňují maxima nějaký postižený retardy. To nikdo tohle ale vidíš, dostane priestor vyjadriť sa v nejakom renomovanom magazíne na úkor niekoho možno inteligentnejšieho. Tak som to myslel. Jo, tak protože potrebujú čísla, potrebujú sledovanosť, to je asi, to je asi jakoby přirozený. Inak jedna vec, koukám u toho na ten zápas, ne? Pobavilo mě, že střídal Chiellini a sundával si pásku. No a dávali Dybalovi, ne? No ono to bylo dvojstřídání jako druhejšího druhý Dybala. Úplně nasranej. Hodně zkušeně, ty vole. Já jsem jenom viděl, jak je nasranej, jak ho tam Allegri utěšuje, ty vole, bylo skvělý. No, jdeme teda ďalej. Z části ostáváme pri Vlahovičovi, ale vieme, že v týme je stále Morata, stále je tam ta opcia. Nevieme teda, či je bude alebo nebude uplatnená, asi skôr nie, ale stále je v týme Morata. Vlado, ako vidíš ty to využitie? Vidíme v prvom zápase hrá Morata vedľa Vlahoviča. Čo z ním bude, podľa teba bude ďalej? Ja si myslím, že tak ho bude aj využívať teraz, lebo my prakticky nemáme krydla a budeme musieť hrať na tých dvoch útočníkov, čiže Adibala pod ním. Ja si myslím, že to bude tak a maximálne bude striedaný s Moisem. A na rok? Pretože už nebude súčasťou Juventusu, ak teda neuplatňa tú opciu? Nie, určite neuplatňa opciu. Určite. Tam je 40 miliónov ďalších doplatiť, keď by sme ho chceli nechať, že to určite ho nedoplatia. To by musel teraz jak šialený vystrieľať, ja neviem, on 15 gólov teraz, že sa urve a aj to sa mi nechce veriť, že by ho podpísali. Kvôli tomu podpísali Vlahoviča, aby mohli pustiť potom, aby mali za neho inieť náhradu. A tam sa to do budúcna počíta, 100% sa určite do budúcna počíta hrať na Kiesu, Vlahoviča a pravé krydlo. Či to bude Dybala, že ostane alebo neostane, alebo niekto nový, ale určite sa bude hrať na krydla ako Kiesa a ten druhý. Čiže to je, teraz je to také zalepené. Teraz vidím, že aj sme chceli, že bo s tým, čo máš v kadre, je táto možnosť aj najlepšia.
jak je teraz akože, lebo neviem si predstaviť koho. Súhlasím, no. Lebo, dobre, môžeš tam dať Bernadeskyho na jednu stranu a na druhú stranu tam dáš Dybalu, ale Berna to je Allegriho hráč. Berna takisto nemá podpísanú zmluvu, čiže jemu takisto končí zmluva a môže odísť aj on aj Dybala naraz. Čiže, a určite odíde Morata. Mm-hmm. Luky, ako to vidíš ty na tom v tejto sezóne zvyšnej, že mal by dostávať priestor ešte? A že kde myslíš, že bude využívaný okrem teda toho prvého zápasu? A čo s ním ďalej teda? Určite bude dostávať prostor, jak říkal Vlado. I dneska hraje dobře, akože koukám na ten zápas během toho, co jako nahrávame, tak to mám tady puštěný v pozadí. A hraje dobře, je dobrý na míči. Tak to dlouho doboje. Za mě souhlasím s Vladem. Já vím, ale jako v momentě, kdy máš tam Vlahoviče, tak už je to něco jiného, víš, už o něj nepotřebuješ to, aby tam byl hlavní útočník a stálo to na něm, protože Vlahovič už se postará o ty góly a mít tam Moratu, který je dobrý na míči, se hodí. On dokáže podržet míč, dokáže i ten gól pro Zakariu vlastně vytvořil on, že jo. Takže a nejenom, že přihrál jako asistenci, ale vyvezl, fakt hezká práce od Moraty, vyvezl ten míč, fakt to byla od něj dobrá práce. A taky si myslím, že tenhle diamant je pro momentální Juventus asi nejlepší varianta. Jediný, co si dovedu představit, že by se změnilo, tak, že by se ubral jeden záložník a přidal stoper a hrál by se jako na tři stopery. To je právě i moja varianta. Ale tam mají zase málo... A z Cuadrado pravý wingback, Sandro ľavý wingback, alebo někdo jiný. Bernadeský. Jo. Ale prakticky pro ofenzivní hráče se stejně nic nemění. Tam stejně jak to bude, že Dybala pod hrot a v útoku buď Morata Vlahovič nebo Kín Vlahovič. Tam se nic změnit nebude. To zranění Kiesy to prakticky hodně zjednodušilo a takzvaně rozhodlo samo. Kdyby tam byl Kiesa, tak je to, tak už to je něco jiného. Tam už se bavíme o tom, že vlastně bych ani já sám nevěděl, jak tomu složit, že máš tam jedno křídlo, druhý tam nemáš. Dybala na křídle. Asi třeba, no, možná. Takže tak, no. Myslím si, že a po sezóně samozřejmě podepisovat, to podle mě taky není vůbec téma, že by se Morata myslím, že nie, že právě ta pozice toho, lebo víme, že Morata, my to vravíme už kolko, 3-4 roky, že prostě Morata nikdy není útočník číslo 1, že myslíš právě, že tato pozice toho druhého kvalitného, poměrně kvalitného útočníka, možno z lavičky, jako nějaký cover za toho Vlahoviča, že neoplatilo by se to, lebo prostě Vlahovič Morata odíde. A zase budeme riešiť, že kto za Vlahoviča, vieš, alebo kto ku Vlahovičovi. No, máš tam Kína? No, tak je tam tiež na hosťovaní, veľa nehráva, veľa gólov ani tým pádom nemôže dávať, že asi tiež nie varianta, ktorá by bola možno reálna, ktorá bude nejako naplnená. Oni sa budú zaujímať v lete o Skamaca, alebo Skamaka, neviem, jak sa to Skamaka. Toto meno. Skamaka, to je ten, co sa súvala. O ňom sa akože hovorilo, že on môže byť taká reálna posílanie Vlahovič, ale on. A my sme sa aj toho obávali, že aj to tak bude, že hovorí sa o Vlahovičovi, hovorí sa o tak, lebo Angeli vždy hovoril, že keď odíde Ronaldo, tak príde nový Ronaldo. Ako nie príde nový Ronaldo s tým, že Vlahovič je nový Ronaldo, ale chápeme. Taký útočník, ktorý bude dávať góla, ktorý bude dávať veľa gólov, čiže že niekoho ktorý nás potiahne, čiže tam a my sme sa obávali, že to bude fakt nejaký Skamaka, alebo niekto tak, niekto jemu podobný, alebo ja neviem, končí zmluva končí Belo týmu a niekto taký príde, čiže nemyslím si, že toto je hodné Juventusu, že keď chceš vyhrávať a chceš vyhrávať tú Ligu majstrov, po čom ten Angeli chce strašne vyhrať Ligu majstrov, tak nemôže vyhrávať s takýmito hráčmi. Hele, tak to Angeli jde docela proti DNA Juventusu, ne? Ešte raz? Že Angeli jde docela proti DNA Juventusu, když se vlastně řešilo, že celou dobu se hrál týmově, pak tam přišel Ronaldo, který ho jako tam nikdo nechtěl, protože dával moc gólů sám. A teďka vlastně ho nahradíme druhým Ronaldem. To je dost proti DNA, aby se jim to nevymstilo klukům ještě. Všechno se může stát. No, aby se na to dávali pozor. Měl by tam i radši dva bojovní, a ne žádnýho Vlahoviče blázna, ty vole. Ten tam bude dávat góly a ještě na něj Buffon bude křičet, že ničí DNA. Moc velká individualita. Takže
Je to takže tak, Morata já, ani no, jeden z vás. No, to bude nebezpečný. Ne, určitě. Hele, Morata takhle, já s Moratou nemám problém, kdyby měl přijít za 15-20. Tak cena se může vždycky zjednat, jaké tam jsou ty opcie, to víme. Hele jo, kdyby to mělo být za 20, tak proč ne? Já bych byl s Moratou úplně OK za 20 jako cover. Proč ne? Nemám s tím žádný problém. Za mě Morata kvalitní fotbalista, jenom prostě není to. No číslo jedna to nie, ale číslo jedna je už Vlahovič. O tom to nemusíme nějak řešit. Yes, ale... No, nemusíme, no, ale já osobně bych preferoval stejně toho Kína. Mm-hmm. Je mladší, je Ital a já osobně jako od Moraty už se nic novýho jako nedočkáme, jeho plat taky nebude úplně nejmenší, protože má relativně velký jméno, takže já osobně bych si určitě nechal radši Kína, u kterého máš i velký potenciál, že může jít nahoru, jasně, může to i úplně dojebat tu kariéru, to se taky jako může stát. Ono se to už aj děje, ale... trošku zase. Možná, ale ten potenciál tam je. A jak to je vůbec s ním? A on hlavně tam je na přestup, on tam není na hostování, ne? On je tam na hostování za opcí. A ta opce není povinná? No já čo vím, tak ne. Ale... Kokos, tak já myslel, že už on tam je úplně jako natrvalo. Já jsem vůbec nepočítal s tím, že se bude řešit, jestli to aktivuje. Já teraz... Jo, je tam povinná opcia na 24 miliónov. Hostovanie na 20, okay, na, no, hostovanie no. Na 2 roky s povinnou opciou na 24 miliónov. Yes, takže prakticky je hráčem Juventusu a to jakože je to prakticky přestup, který se jenom odložil, no. Takže taký to klasický italský. Ano, ale bol to přestup, no vlastně, že keď sa pozrieme na toho Moise Kena, tak on nejaký akože extra priestor teda nedostáva. Ale to je skôr skrz toho, že tam dostáva priestor Morata. Vieš, platíš za neho 10 miliónov za hosťovanie za rok a ešte plus platíš mu mzdu a tak nenecháš sedieť Moratu a necháš hrávať Kiel. No hej, ale Morata už... Ak sa s Moratom teda nerad... Tam prišla tá opcia, určite. Ja si myslím, že tam prišla tá, vieš, ten ročný odklad a že počítajú s ním do budúceho roka. Lebo ako Morata, teda ak nemal zotrvať v Juventuse a máme tam už svojho hráča, tak mi zase nedáva zmysel tam dávať Moratu, ale dáva mi zmysel tam dávať toho svojho hráča. A keď sa pozrieme na tú vyťaženosť, tak Moise Kean odohral 35% všetkých možných minút v sérii a mal tam 4 zápasy zranenie, ale inak je to skôr taký hráč na pomedzi teda lavičky a základu, takže neviem, či zrovna on bude tým hráčom, ale tak uvidíme. Každopádne, môžeme sa posunúť ďalej, okrem Vlahoviča už prichádza aj spomínaný Denis Zakaria za sumu teda 8 miliónov, pomerne vysoko hodnotený záložník, ktorý pútal pozornosť už dlhšie. Ešte pred rokom sa hovorilo o silnom záujme Pepa Guardiolu. Luky, dôležitý nákup, alebo skôr taký, že jo, tak je k dispozícii za dobrú cenu, tak ho proste vezmeme, že možno ho ani až tak nepotrebujeme? Za mě super přestup, není to typ hráče, který ho by Juventus potřeboval, za mě už tam mají víc takovýchhle bojovných, ale za tu cenu by byl hřích ho nevzít a myslím si, že on částečně pomohl k tomu, aby mohl přijít i Vlahovič, protože kvůli tomu, že přišel Zakaria, tak mohl odejít Bentancur a peníze za Bentancura byly klíčový k podpisu Vlahoviče, takže i tak, ale každopádně jako takhle, Juventus potřeboval primárně někoho jako kreativního. Ale Zakaria je za mě určitě super přestup. Poměr, cena, kvalita je... Že kvalitativně ho budeš hradit před všetkých záložníků Juventusu? Tak jako je to jiný typ než Locatelli, to jako já bych asi... Oni dva prostě budou za mě určitě v základu. Locatelli a Zakaria a třetí místo se bude řešit, kdo tam bude. Mm-hmm. Asi bych neřešil, jestli je před Locatellem, za Locatellem. Prostě Locatelli je technický typ, který tvoří a zatímco Zakaria je běhavý borec, který dokáže vyhrát osobní souboje a tak dále. Takže posuně kvalitativně prostě ten tým nahor. Jednoznačně určitě. Jo, to určitě. Vlado, ty jako vnímáš příchod Zakariu za těch 8 milionů? Už si načrtol, že vlastně si rád, že přichází už teraz, že vlastně nezapojí se v letě o jeho služby ako viacero tímov, nebude sa zbytočne preplácať bitka platov a nebudeme tu mať ďalšieho, neviem, Kediru, ďalšieho Ramsiho, ďalšieho Rabiota a podobne. Ja takto. Osobne som bol prekvapený, že akože, tak prekvapený sa boli z jedného aj z druhého prestupu, ale ja som si myslel, že sa v neho pobije práve United.
Lebo tam sa hovorilo veľa, že ho Ragnik, že ho chcel. Tak ja som si myslel, že akože sa o neho popije United, keďže tam dosť veľa hráčov od vás aj odchádzalo. Ale s tým, že prišiel k nám, no, to bolo super, lebo predsa zbavili sme sa Bentakura, zbavili sme sa Ramziho a Kulusevského. No, zbavili. Ako ho predali? No, bolo lepšie predať Rabiota ako Bentakura, lebo tam je... Neže Rabiota nikto nechcel. Jasne. Rabiot by chcel ísť možno do Real Madrid a tak, že oni majú stále akože tie také ambície, že sú to asi stále hráči na nezaplatenie a chceli by vyhrávať Ligy majstrov a byť v top kluboch. No... neodišiel Artur, lebo Artur sa riešil do Arsenalu. On to na poslednú chvíľu tiež Allegri povedal, že on si ho chce nechať, že nechce, aby odišiel. No a Zakaria podľa mňa hneď posunie tú zálohu. Úplne nie. Keď sa nezraní. Keď sa nestane niečo také, že sa zraní. Tak samozrejme, lebo to tam, neviem. Tam je kľúčové podľa mňa ten príchod Zakaria o to, že uvoľnia sa útočné situácie pre Locatelliho. Čiže toto je pre mňa pomôže strašne. Tam ten prestup bol kvôli tomu robený, aby sa Locatelli mu pomohlo. Lebo ten Locatelli efekt nebol taký veľký, ako sme očakávali. To určite. Keď prišiel Locatelli, nie je to taký veľký efekt, že prišiel Locatelli a teraz sa úplne niečo zmenilo iné. Ako Locatelli je asi taký náš najlepší záložník, ale určite to jeho posunie, jemu to pomôže. Čiže tento prestup hradím možno, nechcel by som to hovoriť, že hradím pred Vlahoviča, ale určite na jeho úroveň. Čiže aj ten prestup toho Zakariu bol strašne dôležitý. Akurát tam mrzí, že ten Bentancur, on odišiel, ale tam my si máme stále s tou bokou tamto klauzulu, takú zmluvu, že my sme museli 30% zaplatiť Boke. Chápem. Kvôli tomu som ako radšej, ak by odišiel Rabiot, ale Rabiota určite nechcel nikto, takže... Mm-hmm. A v momentálnej situácii mi Bentancur ani Kulusevský nechýba. Čiže nie som z toho... K tým odchodom sa dostaneme už za chvíľočku. Ja len tak chcem dodať, že ani napríklad Sandro Tonali nemal úplne podarenú prvú sezónu v ACčku a teraz patrí najlepším záložníkom celej série a to môže byť aj prípad práve toho Locatelliho, ktorý predsa len išiel z týmu, kde sa od neho až toľko neočakávalo. Lukia, teraz poďme možno tú skúšenú pieťku trošku, tak trošku tam zarípeme. Ešte pred pár mesiacmi sme možno Juventus videli bojovať o podpis Aubameyanga, alebo možno trošku s humorom by kupovali Griezmana za 90 miliónov. Vidím to ako takú celkom reálnu, ten Juventus pred pár rokov dozadu. Zmena politiky, alebo len lastovička, ktorá ale to ešte nerobí. Len tak doplním, že videli sme pred sezónou aj zmeny na tých postoch, áno, akože vedenie. Prišli tam dvaja borci, takže lastovička, alebo fakt už tá filozofia toho Juventusu bude a je iná. Pretože podpisy Zakarii. Jo, ja bych nedial ako zimní přestupy období fantastický, každopádne bych nedial unáhlený závery. Ja nemám rád, že niekomu sa nieco povede a hned je všechno skvělý. Proste počkejme si, je potřeba ty veci potvrdiť. To, že sa ti nieco povede jednou, hezký, ale pokud si ti to nepovede pravidelne a dlouhodobě, tak to je prakticky ako k ničemu. Takže upřímně nevím, protože momentálně oba dva přestupy, které udělali, tak byly skvělý. Dávají smysl, povedzme to takto. A jo, dávají smysl a na konci léta ti asi řeknu víc. Protože tam bude prostě záležit, jak se zachovají i v létě. Ono klidně to mohlo být, víš, že byly zrovna dva tyhle hráči k dispozici, tak je vzali. A možná, že kdyby k ním chtěl Auba, nechtěl by do Barsi, tak by ho taky vzali. Jo, víš, že to je prostě, tohle musíš vidět dlouhodobě. Nám se asi nikdy nestalo, že bychom řekli, že nějaký tým udělal jeden špatný přestupák a hned jsme mu dávali bídu, že nemají koncepci. To se taky nestalo. Víš, že vždycky to musí být dlouhodobě špatný, anebo dlouhodobě dobrý, aby jsme to buď chválili, nebo kritizovali. Teďka krátkodobý hlediska chválem z dlouhodobího je třeba si počkat. Není kam spěchat, není potřeba.
tady dělat z Juventusu novej Bayern nebo City. Chápem, chápem. Vlado, cítíme tu už teda nějaký možno ten impact nového vedení, či už je to nevím, Cherubini, nevím, jak se to vyslovuje, alebo Arriveneho. Áno, lebo oni keď prišli a podpísali Locatelliho, tak akože čakali sme trošku viac od nich v lete, že príde nové vedenie, možno sa dačo viac udeje, ale evidentne tam nebolo dačo dobre, alebo nebolo toľko prachov, lebo tam teraz ako Juventus nadal 400 miliónov do... A majiteľia Juventusu na Exor nadal 400 miliónov do Juventusu. Mm-hmm. Tam sa to delilo na infraštruktúru, na celý rok pokrytie, na prestup Vlahoviča a tak, tam sa to rozdielovala tá čiastka. Ale mne sa už páčilo, že napríklad Chirobini povedal, že už sa nebudú podpisovať hráči typu Ramsey. Že voľný kontrakt a nebudeme ísť po hráčov, že majú voľný kontrakt, tak ideme po neho. Už žiadny taký hráč. Čiže je tam tá koncepcia toho, vidím, že teraz pozerá sa aj do budúcna, čiže máme hráčov na hosťovaniach, darí sa Rovelovi alebo Fagioli, Rovela, a už Allegri povedal, že chce, aby išli si zahrať rok a budúci rok s nimi počíta v kádri. Podpísal sa či ten Gatti, hej. Ja nehovorím, že z každého hráča teraz treba robiť nového Kielinyho, z nového, neviem, Iniestu, ale vyzerá to tak, že tá práca s tými mladými a to umadzovanie a tá koncepcia je o trochu lepšie, jak s Paratici. Chápem. Ja s tým takisto. Ale samozrejme uvidíme, čo sa udeje v lete, lebo predsa tam ešte bolo to, že Kajo Jorge mal ísť na hosťovanie a k nám mal prísť ešte jeden založník Nandes. Už bez Kaliari, ale nakoniec sa to, lebo to už tiež vyzeralo, že to je deal done, ale potom asi neviem prečo, lebo potom sa vraj Allegri vyjadril, že on ho nepotrebuje, alebo že ho nechcel, neviem, a že si Kaja chce nechať. Chápem. To je ako, že to už je potom, čo je na tom všetkom pravde, jedna vec, no a potom je tam ďalšia vec, že vedenie sa vyjadrilo, že v lete príde znova nejaký veľký hráč. Čiže asi sa tam niečo deje nejak inak. Uvidíme, čo priniesie leto a čo priniesie tá druhá časť sezóny. Ja by som ešte nechcel ani znižovať nielen tie nákupy, ale možno aj tie odchody. Za mňa sú takisto súčasťou skvelej zimy, ktorú ukázal teda Juventus. Hosťovačka Ramseyho, zatiaľ teda hosťovačka, vidíme, či to by už aj natrvalo. Odchod Bentancura, ktorého ja osobne radím a vždycky budem radiť aj pred Artura, aj pred Rabiota, ale vieme, že o Rabiota teda nebol záujem a asi bol uprednostnený predaj hráča, ktorého niekto chce, teda Tottenham. Odchádza aj Kulusevský, o ktorom sme si veľa sľubovali, nakoniec ten potenciál nebol naplnený. Luky, ako ty hodnotíš tieto odchody, že dávaš ich na rovnakú takú že váhu ako práve tie príchody, pretože veľa hráčov tam bolo nepotrebných, veľa tam bolo hráčov nadhodnotených, ešte tam samozrejme nejakí hráči zbytoční sú, ale začína sa tými čistkami správne? Ja bych spíš začal tým, že Juventus potreboval peníze na Vlahoviče, takže sa potreboval zbaviť hráčov, ktorý niekto chtiel. Což byl Kulusevský a Bentancur. Nemůžu říct, že bych kritizoval odchod ani jednoho z nich. Zároveň si nemyslím, že by to byly jako zrovna oni dva nějaký jako tragédie. Že by museli odjít kolik nekvalitě právě oni, tak? Jo, to si jako nemyslím. Myslím si, že třeba Kulu ten potenciál měl a furt má. Ale na druhou stranu ta nabídka za něj, kde ho můžou podepsat za 35 mega na konci sezóny. Musia dokonca. Nemusia. Ale tam sú podmienky. Majú sa kvalifikovať do Ligy majstrov. A nejaké zápasy odohrať. Sú tam ako dosť specifické podmienky. No. Takže prakticky také to řeknu. Pokud sa Kulusevský chytí, tak ho musí podepsat. Jo? Ale pokud sa nechytí, tak ne. Protože on tam má, myslím, že sa musí dostať do Ligy mistrů a 15 zápasov začít základu. Nejak takto to je. Ale a ten loan je na 18 mesiacov. Potom je ta klauzula. Yes. No, takže takhle za tu cenu, za kterou tam kuluje, je to 35 mega a nebo 45 mega. Je to myslím, že 35 mega na konci sezóny a 45 na konci té další. Takže
Takže ať už se využije jakákoliv cena, tak bude dost velká. A dáváme to smysl za takovouhle cenu ho pustit, zvlášť protože potřebovali udělat ty peníze na Vlahoviče. Jinak si myslím, že by bylo OK mu dát šanci minimálně do konce sezóny furt Kulovi, že by to nebyl hráč, který by byl nutně jako na odchod. No, ale určitě chválím odchod Ramseyho, to 100%. To pro mě bylo určitě důležitý. A těch hráčů jakoby, tam může odejít víc, že skončí Morata, nepodepíše se možná ten Dybala a možná tam bude ta čistka jako ještě a větší. A Bentancur? Ne, doufám, že jsem odpověděl na otázku. Zjistí, že Bentancura, hele, prostě jsem OK s tím úplně, že odešel. U Kulusevského jsem viděl potenciál. Bentancur je OK squad player a třeba mu ten styl Conteho. Dortmundu, koukám tady, vole, Sancho dává, vole, ještě za Dortmund, styl Tottenhamu a Conteho sedne mnohem víc, no, uvidíme. Conteho chtěl, tak asi to bylo z nějakého důvodu, že mu sedí a dovedu si i představit, že by mu mohl sedět a že by se tam jako v tom Tottenhamu mohl chytit, ale ze strany Juventus je to správný rozhodnutí ho pustit. Chápem, já s tím, že souhlasím, že ak přišly peníze, tak prostě Bentancur, ano, ale jako radím, já ho radím vyššie ako Artura, takisto ho vradím vyššie ako Rabiota. Vlado, ako ty hodnotíš tieto odchody? Ramsey teda hosťovačka, Bentancur natrvalo a Kulusevský uvidíme. Mrzí ťa to, nemrzí ťa to, ako to vnímaš? Nemrzí ma to vôbec, lebo ako odišli dvaja hráči, traja sa mohli dať do súpisky Ligy majstrov, čiže za mňa my sme nestratili nič, my sme nezískali hlavne ten prestup toho Ramseyho. Odíde ti hráč, tam ja tuším asi nejaká, že neplatí ho Glasgow celý, ale 30%. 30% doplacáme my, ale samozrejme je to uľahčenie, keď ti tam z zvyšných 70% zaplatí, keď aj tak by u nás nehral, lebo Allegri mu povedal, že musí si hľadať nový klub, lebo proste z ním nepočíta. Mm-hmm. No ale tam to vyzeralo strašne, lebo do poslednej chvíli, lebo on všetko odmietal, ale nepochopím, z jeho strany nepochopím, akože to, že ho nepodpísal Newcastle alebo nejaký taký klub, to je OK, ale jeho strany nepochopím to, že ak odmietal tie anglickú Premier League a potom nakoniec išiel do toho Rangers. Čiže mi to príde, že možno to nebola ani pravda, že mal tie ponuky. Tak ja to popravde pochopím, keď mu tie týmy dávali nejaký menší plat a v série A je 5. alebo 4. najlepšie platený hráč, tak Nie, on nie je 5. ani 4. najlepšie platený hráč, on je možno až v nejakej druhej desiatke. On tam bere v Juventuse necelých 8 alebo necelých 8 miliónov, čiže tam My sme minule sledovali práve a bol, myslím, že Rabiot, Ramsey boli vedľa seba, myslím, že boli 4., 5. alebo 5., 6. Ale ono to zase závisí od zdroja, kde to hľadáš, hej? Každý zdroj je trošku iný. Ale samozrejme, keď pozeraš super hrubú mzdu, alebo hrubú mzdu. Samozrejme. Čistú a to sú ďalšie veci. Alebo minimálne veľmi dobre platený, to sa zhodneme. Tak to určite, lebo to bol presne ten prestup, ktorý Kirby mi povedal, že už také prestupy robiť nebudeme. Lebo Ramsey bol voľný a jak ho chceš navákať? Navákať ho tak, že im dáš veľké prachy a on vtedy ide. Mm, a to jasne. Je presne vidno, že on proste mal tie prachy a nevadilo mu, že nehral. Ale bral prachy. Takého prestupu sa už chceš vyvarovať a taký dúfam, že nepríde. Samozrejme, že ja neviem, strelím teraz, ja končila Messimu zmluva a každý chcel Messiho podpísať, hej, lebo keď sú hráči, ktorí za to stoja, tak ho podpíšeš. Ale nie tak, že teraz každý random player, ktorý nemá zmluvu a teraz ho budeme podpisovať za to, že je voľný a netreba ho zaplatiť za 20, 30, 40 miliónov. Luky, myslíš si, že už taká politika nehrozí zo strany Juventusu, že sa nebudú podpisovať voľní hráči? Protože vidíme, akú taktiku ide. To je, jak jestli to mám hodit na červenou nebo na černou. Víš, jakože je to, hele, uvidíme. Prostě ono právě podle mě je potřeba nechat si nějaký ten prostor a uvidíme, jaký budou činy. Ty slova jsou hezký, ty slova dávají smysl a já s tím naprosto souhlasím. Lebo já jsem takovou modelovou situaci. Pokud to tak bude. Volný bude v letě na 99% Frank Kessié. Ako viem tiež, že bojovné možno už Juventus až tak nepotrebuje. Hej, ale Kessié je akože výborný futbalista. A ako ho chceš nalákať? Tak buď ho nalákaš na nejaký projekt alebo peniaze. Voľných bude ďaleko XY hráčov, tak je logické, že tých voľných hráčov musíš nalákať na tie peniaze. A nedať im ich ťa môže stať kvalitu. Čiže
chápeš ma, akože ja viem, že Ramsey je nepodarený prípad, ale zase nájdeme veľa voľných hráčov, ktorých boli podarení. A museli sa tiež preplatiť, čak to je logické. Jo. Já si nemyslím, že to vyjádření bylo tím způsobem, že už nemůže přijít nikdy žádný volný hráč. Ale spíš tím stylem, aby se za každou cenu nehledali volní hráči. Tak. A asi spíš tak si to myslím, že v momentě, kdy bude k dispozici někdo, někdo ve stylu třeba Kessieho, nebo těch volných hráčů bude dost, já si teďka nepamatuju, kdo všechno. Rudiger například. Pogbovi taky končí kontrakt, Rudiger, že jo, a tak dále, tak to jsou hráči, po kterých musí šít. A musíš nalákať na peniaze, to je logické, že potrebuješ dať lepšiu ponovku ako ten druhý tým. To ako dáva zmysel. No jasne. A je tam Christensen, Zile. Tam bude voľnej, Zile bude voľnej. Proste tých hráčov fakt bude spoustu, ktorí budú voľní a teoreticky Dembele bude voľnej, že jo? Proste tam bude fakt spoustu hráčov, ktorí budú voľní a niektorí sú kvalitní, niektorí míň. Ale nemyslím si, že by to bolo tak, že hej, tak teď už žádnýho voľnýho nepřivedem. Když si to prakticky vemeš, tak Zakaria by byl v létě taky voľnej. A to neznamená, že by ho nepodepsali, ale prostě jenom ho radši podepsali takhle v předstihu, aby možná nemuseli dát takovouhle smlouvu. Možná to i tohle může být ta cesta, že prostě je nebudou podepisovat na konci, ale podepíšou je půl roku před tím koncem. Why not? Dobre, takže tu sme nejako uzavreli ten prestupák a možno sa tak trošku teraz v posledných dvoch témach vrhneme na to, čo bude v lete. Prvá téma je akože De Ligt. Vieme, že niekedy v decembri, v januári prehlásil Mino Raiola niečo v štýle, že De Ligt je pripravený na nový krok, na novú výzvu a on si to myslí tiež. Luky, je toto podľa teba akože reálne, je to cesta, že by sa Juventus zdal De Ligta, ktorý je stále mladý, ktorý má stále veľký potenciál, asi aj nejakú kvalitu určite áno. Dokonca sa už hovorí aj o tom, že miesto neho by mal prísť Sven Botman z Lille. Vieme, že AC za neho odmietli nejakých 45 miliónov alebo koľko. Aj Newcastle je AC. AC-čku, no. AC-čko kámo nedávalo nikdy 45. AC-čko, finální nabídka AC-čka byla 30 tak, mega. Tak Pega 30 sa mi zdá a Newcastle dávalo viacej. Tak ale tá cena bude vysoká. Jo, Newcastle na Bizovsku dokonca pade, no. A i, no, i to pade dokonca. Odmítli. Takhle, hlavně co se týče De Ligta, tak ten není připravený ani na Juventus, na to, že byl připravený jako na nějaký krok dál. To, jakože za mě doteďka nenaplnil ten potenciál, co se do něj vkládal. Na druhou stranu, jemu končí smlouva, myslím, že 23. Asi 4 podle mě, ale jdem z hlavy. Nebo, jestli je 24, jak to ještě. Možná jo, pozdět. Jo. No, tak teoreticky po sezóně bude mít smlouvu ještě na 2 roky. A už je to takový, že víš, že když ho neprodáš v létě, tak prakticky po tom dalším létě už ho budeš muset prodat, protože bude mít rok do konce smlouvy. 24 já osobně být Juventusem tak dal. No, já osobně být Juventusem tak dal, jak ta speněžím. Mm-hmm. Vlado, vidíš to podobně? Já osobně bych ho prodal. Ale spíš otázka, jestli ho někdo bude chtít, já nevidím důvod, proč by za něj někdo dával nějaký. Ale cenovku fakt, má agentom je Raiola, to znamená, že on z něho prachy vytrieská. Já si myslím, že tam je veľká šanca, že on pôjde za veľké prachy. Pretože on má stále iba 22 rokov, hej, takže to není, že bavíme sa o nejakom vyhorenom stoperovi, to by sme mu zase kriudili. Jo. Vlado, ako to ty tak, vidíš? No. On je takto. Raiola to začal spomínať kvôli tomu, že on má teraz v lete výkupku. Aha. On tam má v zmluve výkupku, tak preto sa začína, veš, to je taký typický Raiolov ťah. Ja chcem dobre pre hráča, on sa chce posunúť, on mu vklada slova do úst. To je typický Raiola, lebo on chce samozrejme ďalších 20-30 milka vystrieľať z nejakého klubu a on chce len dobre pre hráča. Čiže to bol prípad Pogba, to bude prípad Haaland, to bude prípad ďalší a ďalší. Čiže to je len jeho hra. Akože klub ani De Ligt sa nikdy nevyjadrili, že by De Ligt chcel odísť, alebo že by klub chcel De Ligta predať. Tak ale De Ligt zastupuje Raiola, tak on má asi tie veci komunikovať. No, tak ale vieš, preto sa to začalo rešiť, lebo on má vykúpnú klauzulu, ale on má nejakú šialenú vykúpnú klauzulu, tuším, že 120 alebo 130 miliónov tam má vykúpnú klauzulu, ale takto,
Ja som sa aj s chlapcami bavil, ale ja som vždy od takého názoru, že tiež nie som veľmi odvarený z toho delikta. Že za tie peniaze, čo on prišiel, za tých tuším 75 miliónov, alebo koľko sme za neho zaplatili, za tie peniaze nie som od neho taký odvarený, že je to náš taký ten top, alebo že ho môžeme radiť medzi nejakých top stoperov. A ak by sme, ja neviem, viem si predstaviť takú situáciu, príde Chelsea a tá povie, hej, lebo tam odchádza Rudiger, odchádza tam možno ten CSN, alebo ja neviem, kto, jak oni tam vlastne na tom stoja, môže prísť Abramovič a povie, dávam 90 milióny. Viem si predstaviť situáciu, že zaplatíš, zostaneš, vytreskáš z delikta 90 miliónov, podpíšeš takého Rudigera, alebo podpíšeš takého Zileho, alebo ja neviem, to ja teraz nestriedam. Podpíšeš Rudigera a Christensena. Alebo tak. A prenáš, že za 90 píši, oj, bol geniálny. No, a máš podpísaného hneď, lebo je k dispozícii nejaký dobrý stoper, ktorý bude aj teraz, samozrejme je to tak, ak som hovoril, že teraz sa to neguje s tým, čo povedal Chirobir, že nebudeme podpisovať tých voľných hráčov, ale s tým, že keď je na podpis taký Rudiger alebo taký Zile, no tak podpíšeš Zileho a pustíš za 90 miliónov delikta a za 90 miliónov si kúpiš, ja neviem, založníka a beka. A máš, lebo my beka potrebujeme, to je vec, ktorá sa v lete musí riešiť. Preto napríklad mňa strašne mrzí, že ten Gosens, že to proste ten Gosens prestúpil do Interu za nejakých 22 miliónov za smiešné prachy. Nám by to úplne perfektne pomohlo, keby sme tam toho Gosensa mali. Ja len doplním, že podľa mňa to nie je o jednom bekovi, ale to je minimálne o dvoch. Čo sa týka... No jasné, ale nechce sa mi veriť, že by prišli dvaja veci, jeden založník, ďalší... No jasné, tak zase nemôžem očakávať 10 hráčov. Áno. Budem rád za jedného, nie za dvoch. Budem rád za jedného. Luky, na jednej strane možno niekto hovorí, že Raiola chce vytrepať opäť nejaké prachy, na druhej strane fakt sa ten De Ligt v tom Juventuse za tie nejaké 3 roky neposunul, aj skrz to, ako Juventus šiel dole, že nepríde ti to aj z jeho strany samotného, či už De Ligta alebo Raiolu, ako správne rozhodnutie opustiť Juventus? Dávalo by to smysl, že nastartuje jeho kariéru znova. Ale problém je, že nikto za ní nezaplatí 90 milionů a kdo jo, tak je naprostý magor úplný. Tak nie, ale Juventus asi vie, že prostě za ně už 90 dní může pýtať. Aspoň si to myslím teda. No jasně, ale za mě, hele, jako takhle, pokud na ní přijde nabídka za 70, okamžitě, 60-70, tak by ho hned pustil. A i napriek prostě, tomu, že má taký potenciál, má stále 22 rokov? Jo, ale tak tebe nezajímá v úvozovkách ten, takhle, pokud by nepodepsal novou smlouvu, tak 100%, jo. Mm-hmm. Protože jemu končí na 24 jo. Smlouva. A jeho agent je Raiola. Další věc je, že patří k nejlíp placeným hráčům celého klubu. Já osobně bych ho určitě pustil. S Raiolou nikdy nebudeš v pohodě. Ten hráč nikdy nebude v klidu. Je mu 22, ale on nebude dalších 10 let v jednom klubu. To se prostě nestane s Raiolou. Takže jenom zbytečný problémy. Hele, kdyby přišla nabídka 60-70, tak ho prodám. Koupí Botmana za 35 plus ještě někoho a super v klidu. Takže dávalo by to podle těba smysl. Za mě určitě, já osobně bych se určitě zbavil. Ne samozřejmě někde pod cenou, že by ho prodávali za 15, ale za nějakou cenu 60 minimálně, tak bych ho určitě pustil. No tom se asi všetci zhodněme. Mám tu ještě tému Dybala. Luky, už jsme tu rozoberali, asi poslední rok to rozoberáme, ale čo je podstatné? Každý podcast sa to nejako akože plinie ten čas jeho kontraktu. Aktuálne máme február, ďalší podcast bude možno niekedy na konci sezóny. Myslíš, že sa to už nejako pohne a že proste podpíše alebo nepodpíše? No, ten príchod Lahoviča by do toho mohol hodiť trochu vidle. A smerom akým, že nepodpíše alebo že proste bude vidieť ambície a podpíše? No práve spíš tak, hele, to jestli Dybala chce nebo nechce, tam to bude hotovo. On už podepsal smlouvu jako s Juventusem, akorát byla podepsaná jenom, nebo nepodepsal, ale souhlasil prostě s podmínkama a čekalo se čistě na podpis.
Takže on chtěl zůstat v Juventusu, on chtěl podepsat. Ale spíš si myslím, že to ze strany Juventusu bylo takový, že tyjo, chcem z něj, kdo má takhle nevyrovnaný výkony dlouhodobě, vlastně nikdy neměl vyrovnaný výkony, nikdy se mu nepodařily dvě dobré sezóny v řadě. Vždycky měl jednu dobrou, jednu hroznou, jednu dobrou, jednu špatnou a pak dvě špatný. Takže víš, že chcem někoho takového udělat jako jednoho z nejlíp placených hráčů. Já osobně bych se teďka asi přiklonil k tomu, když už tam je i Vlahovič, nepodepsat. A neprodloužit tu smlouvu. Pokud nesleví z platových možností. Ty by si mu to nedal už, lebo tedy si ho správal, rozhodníme sa a počkajme jo. A tak. Jo. Teraz už vraví, že nie. Hele, takhle. Zase bych zaujal stejný stanovisko, že bych počkal minimálně do konce sezóny, protože není kam spěchat. Ale tak je kam spěchat, lebo ty sa stále môžeš rozhodnúť, že áno, chcem ťa a Dybala už bude, ja neviem, v Barcelone. Jo, jo. No tak v tom, jakože takhle. Hele, jinak to řeknu. Pokud Dybala se nezblázní, nebude mít nějakou brutální formu, tak lebo nepodepsat. Lebo i samotný Dybala může být co taky trošku frustrovaný a já by som byl těž, keď určitě, som Juventuse nějako vysoko ceněný mezi fanoušikmi, určitě je. Je tam už nějaký počet rokov, má tam nějaký status a prostě ani on nechce asi čakať do júna s tým kontraktom. No jasně, no jasný, no jasný. Hele, určitě a já osobně jsem spíš radši nepodepsat, než a co s ním ďalej? Takže já... No s Dybalom. S kým? Ako jak myslím jeho kroky? Kam by mohli smerovať? Nevím. Půjde do United točit TikToky. Dobré. Nevím, to je asi jedno, tak někam půjde, on o něj strach nemá, on má dobrý jméno, on jako je prostě mediálně známý, populární, on nebude mít problém s nejít angažmá, toho se vůbec nebojím. Teoreticky, kdyby šel do toho City, tak je to pro něj totální životní výhra, tam věřím, že by i jako byl produktivní. Vlado, ako to vnímaš ty Dybalu, stále nepodpísal kontrakt, máme tu za chvíli, pojem polku februára. Tam je takto. Hovorí sa, že zúma s ním je dohodnutá, že on aj súhlasí. Áno. Ale problém bol aj ten, že Juventus to odsunul a povedal, lebo vždycky sa novinári pýtajú na Dybalu a Juventus to už viackrát povedal, že jeho zmluva sa bude riešiť vo februári. Mm-hmm. Že vo februári tento mesiac sa rozhodne, čo s ním bude ďalej. Tak ale keď sú dohodnutí... S jeho agentom, jeho agent nemal nejaké potrebné skúšky na to, aby mohol niečo riešiť a tak, čiže jeho agenci tam musel ešte niečo dokončiť, nejaké skúšky, nejaké opravnenie, alebo ja neviem, čo to všetko tam mal. A skrz toho sa to aj natiahlo. Ale očakávaš, že podpíše? A teraz ja očakávam, že podpíše, ale s tým, ale tak, že podpíše, že oni teraz Juventus tlačí mu dať nižšiu mzdu a viac bonusov. No ale už oni keď sú už, že nie je to také ďalšie naťahovanie času, keď my čítame od Fabricia Romana, že oni sú od októbra dohodnutí, sú tam nejaké podmienky a že teraz budeme vyjednávať ďalšie, však to je ďalšie naťahnutie toho času, či sa mýlim? No takto, my tie podmienky, takto pravdu sa my nedozvieme, čiže čo všetko tam je, či je áno, či nie. Ja len vychádzam z Fabricia Romana, ktorý áno. Tvrdí v oktobri, že tam je dohodnutá, ale ešte sa tam asi rieši to, že mu nechcú dať 10 miliónov tvrdo, ale chcel mu dať nejakých 7 a plus bonus. Tak ale to potom tým pádom by sme opäť dementovali Fabricia Romana, že dohodnutí nie sú, pretože chce 10 a 7 je za mňa trošku akože rozdiel. No, okay. Ale ja si myslím aj tak, že ho podpíšem. Uh-huh. Uh-huh. Luky, ty to tak... On napredsa aj meno, a aj dresy predáva, dostal desiatku. Má peknú ofenu. Ja si myslím, že... No. Ja si myslím, že on ostane. Že ho podpíšem. Neviem si predstaviť, že on odíde z Juventusu. Ako ja nehovorím, že je to taký hráč, bez ktorého sa nezaobídeme, alebo že je to Messi, ktorý odchádza z Barcelony, alebo samozrejme nový Messi, ale predsa je to pre nás fanúšikov, ja ho mám rád, ja mám strašne Dybalu. Sú takí hráči, možno aj ty máš, každý má nejakého obľúbenca a on je taký miláčik toho Juventusu, čiže vždycky akože ho má to DNA Juventusu. Bojovné. Nekazí. Mám tu posledné dve otázky. Luky, tá prvá, neviem, či na ňu dokážeš zodpovedať, ale je podľa teba Juventus z tej najväčšej koncepčnej a celkovo krízy za posledné obdobie už von?
Všechno tomu nasvedčuje, ale počkáme si. Vlado? Ja si myslím, že už na horšie dno sa asi, no dalo sa spadnúť ešte na horšie dno. Do série B napríklad, viete, známe to? Áno, ale vyzerá to tak, že sa odrazili. Okay. Že je, samozrejme, treba počkať do konca sezóny, či sa Vlahovič podarí, či nie, či bude strieľať. To sú všetky otázky do budúcnosti. A čo sa udeje v lete? Mm-hmm. A až potom budeme hovoriť, čo ďalej. Ale ja, pre mňa ako fanúšika Juventusu, teraz vyskytla taká iskierka nadeje a už napríklad už na ten dnešný zápas alebo na ďalší, už sa aj teším, aj napríklad na Ligu majstrov sa teším, že chcem si to pozrieť. Mm-hmm. Že niečo sa tam stalo, udialo a mňa to teraz láka pozrieť ten Juventus. Dovtedy by som to, neviem, dobre, Ligu majstrov by som pozeral určite, ale tie ligové zápasy to by som vynechal. Nás to so Sančom, Varanom a Ronaldom tiež ťahalo a momentálne už to ani nesledujem. Taký len dodatok. Luky, čo možno očakávať od Juventusu v ďalších rokoch, alebo čo možno ty očakávaš, že sa tam bude diať v tom lete a možno v ďalších nejakých tých sezónach? To je otázka, na kterou jsem tak čtyřikrát odpovídal. Ne, neodpovídal si. Prostě uvidíme. No jo, jakože že jo. Že uvidíme, že uvidíme a tak, ale čo možno ty by si tak akože, ja neviem, čo týka možno v zime, alebo v lete, pardon, nejakých nákupov, prestupov, neviem, beci, tak to nejako som to akože myslel, čo Allegri a podobne. Jo, takže ako koho bych ja... No napríklad, áno, že takto. Jo, jakože, OK. Hele, čo bude potrebné urobiť? Z toho, kdy Juventus potřebuje posílit, OK. Tak v první řadě je potřeba si ujasnit, jakým systémem se bude chtít hrát. Jestli to bude na křídla, nebo to bude na dva útočníky s podhrotem. Pokud se podepíše nakonec Dybala, tak by to mělo být na dva útočníky s podhrotem. To znamená, že by měl přijít útočník, otázka, co potom s Kiesou. Těch otazníků je tam hrozně moc. Já osobně bych nepodepsal Dybalu, čímž bych vyřešil to, že by se nemusel hrát na podhrot, hrál by se na křídla. Jasně, že může. Protože může Dybala Vlahovič a Kiesa. Či? Může, jasně. Jo, může to tak být, určitě. Jako já osobně bych to tak nehrál, ale může samozřejmě to tak být. Já bych prostě tam toho Dybalu necpal, ale může to tak být, určitě. No a v momentě, kdy se podepíše teda Dybala, tak by se hrálo to 4-2-3-1. V momentě, kdyby se nepodepsal, tak by se hrálo 4-3-3. Ale prakticky ty posily jsou jakože stejný. Je potřeba pravý křídlo a levý obránce. To jsou dvě priority. A to jsou pro mě největší priority. Pravý křídlo a levý obránce. A záložník už ne? Pokud zbydou peníze, tak záložník. Jako při představě, že se hraje 4-2-3-1, tak na co potřebuješ záložníka? No na tu desiatku. Tak pokud se... Dobře, ale tak my se bavíme o tom, že Dybala zůstane. Tak v tom případě ano. Když Dybala... No jako samozřejmě, pokud Dybala odejde, tak jednoznačně jako záložník, to je jasný, jako jo. Ale pokud jako řešíme variantu, že zůstane, tak levej back a pravý křídlo jsou okay, priority. Tím pádem chceš prepnout hru na nějaké křídla. A jakože kolko těch křídel, keďže aktuálně mají Juventus až jedno. Jo, tak ještě teoreticky máš tam Bernardeskyho jako křídlo, že jo. Jako Mojseky není jako klasický křídlo. Ale podle mě zleva ti jakoby v klidu jako zahraje. No ale takhle, za mě hráč, který... Teoreticky no. Ale primárně asi hráč, který dokáže zahrát na křídle, ale jako i v útoku. Takže v momentě, kdyby si to přepnul na... dejme tomu na... prostě třeba na diamant, tak, aby ten hráč dokázal zahrát. Prestrelím, viem, United prirovnanie Rashforda hľadáme. Okay. Jo, okay, třeba. Okay. Dobre. Jako styl, typologický. No, nemyslím menovo, samozrejme. Vlado, čo ty možno očakávaš v najbližšom období v Juventuse? Leto a podobne? No, ja očakávam, že samozrejme, keď sa nepodpíše Dybala, tak príde záložník, ale keďže sa hovorí o tom veľkom mene, lebo už tam padli nejaké mená, ale hovorí teraz mena, že hovorí sa o De Jongovi, hovorí sa o Milinkovičovi, Savičovi, alebo tam je spomínaný stále ten Jorginho, a ešte tuším jedno meno, neviem koho tam, ale to sú také zase len špekulácie. Teraz ešte skončil transfer zimný a už nechcem špekulovať, že kto isto príde. No,
Ale očakávam, že príde ten záložník, ak ho nepodpíše Dybala, a možno aj to práve to, že už asi s tým Dybalom nepočítajú a preto hovoria o tom záložníkovi, ale čakám, že už konečne príde vek. Ale teraz si neviem predstaviť ani, že koho. Možno, že teraz by ma, lebo vždycky ma napadol ten Gosens, že práve on by mohol prísť, on by bol taký reálny, ale teraz mi napríklad ani nenapadá, že koho. Mm. Teo? Ne, Teo podpisuje kontrakt v AC-čku. Ne, neviem, ako ja, ako tam to... Podpisuje kontrakt, podpisuje kontrakt. Lebo toto je takto, ani nie tak na pravú stranu, lebo dokážem si predstaviť pravú stranu prežiť ešte jeden rok navyše. Mm-hmm. S tým, čo tam je. Že tam je Cuadrado, že tam je Danilo, že sa tam proste na tej pravej strane ešte dokážem prežiť. Ale na tej ľavej strane, tam Sandro musí odísť, to už je zbytočný hráč. A Pellegrini s De Sciliom, no, De Sciliom hraje iba kvôli tomu, lebo je to Allegriho koník. Mm-hmm. On ho stále mal rád a mal rád aj Bernasteskyho, preto hraje stále aj Berna teraz. Hej, paradox je, mal teraz pár zápasov aj dobrých ten Berna, ale my ho už tak medzi kamarátami, medzi chlapcami, a keď si tak píšeme, tak my už voláme Messi. Messi ide, Messi strieda. A jak to, že Messi strieda? My už voláme Messi. Bernasteskyho, ako sa... Samozrejme, v odzovkách, hej. Ale predpokladám, že možno ani on nepodpíše zmluvu, lebo jemu núkajú zmluvu, ale núkajú mu menej prachov a on nechce. Chce minimálne tých, tuším, že má 4 milióny na rok a minimálne chce to. Oni mu núkajú či nejakých 2. Mm-hmm. No ale za mňa je tam priorita ten back a to dúfam, že príde. Mm-hmm. Tak uvidíme, že... A možno aj brankár. A možno aj brankár je podľa mňa, by som povedal, skoro až povinnosť. K tomu sa ja určite prikláňam. Za mňa Vojto už nie. Hlavne ten úvod sezóny. To bolo jedno veľké šialenstvo. Takže za mňa aj toto by sa mohlo a malo riešiť. Takže uvidíme. Každopádne s Vladom určite budeme robiť podcast. Možno, kedy, ako sa im bude dariť v Lige majstrov. Tam opäť nejaký predsemifinálový alebo semifinálový podcast určite bude. A keď nie... Alebo finálový stream. Jo. Z Guardiolou. Jo, proste. Za City. A City to zase perej. Jak zo City. Asi, jo, bože, ani byste, abych byl největší fanoušek Juve, kdyby byli ve finále ze City. Ty, abych tady skandoval, bych měl šálu s jménem Dybala. Já mám... No, si daj mi stavku, že keď Juventus vyhraje titul, a zo City, tam mi priniesieš tú značku, čo máš za sebou. Neviem, čo to tam máš. Kokos. A co sa musí stáť? Ešte raz. Za jakých podmienek ti musím dát? Keď vyhraje Juventus, jo? Hej, keď vyhraje Juventus Ligu majstrov. A zo City. Okay. Zo City. Ale ja ti to dám, i když to nebude ve finále ze City. Hej, dobré. Já ti dám, když letos vyhrou Ligu mistrů, tak ti tu značku osobně dovezu. Dobré, a já si ho dám tu zase na dobývačky. Mám tu na něm město. No, nechce se mi to vzdávat, mám jí rád, ale jako, když vyhraje Juve, tak je tvoje. Já vám doplním, že nevím, proč rozpráváte o City, keď vo finále bude United, ale tak to už je o něčom jinom. Ty koko. Aha. OK. A nejlepší střelec z toho turnaje bude ten Maguire. Greenwood. Tak to bylo výborný, ty vole. Ach jo. Ten to pálí vo věznici. Luky, můžeš to uzavřít. S Mandym. Dobrý. Kluci, děkuji, že jste přišli, hlavně Velkovi děkuji, že došel. A děkuji i Vladovi, děkuji za výborný dress code. A... No. Konečně je nahráváme v slipoch. Ne, fakt, okay, hele, mám tepláky. Tepláky mám. A no a tak, takže vidíme se příště a uvidíme, kdy se uvidíme. Před finále Ligy majstrov. Tak pri finále Ligy majstrov, ne?
Jo. Hele, možná se uvidíme, já vím, kdy se možná uvidíme. No, když, pokud Juventus postoupí do čtvrtfinále a ve čtvrtfinále dostanou někoho schopného, někoho zajímavého, tak my už Ligu mistrů jako budeme, si myslím, že ty vyřazovací části Ligy mistrů budeme jako dost ty zápasy streamovat. Určitě, takže nechci říct, že úplně všechny, ale jako velkou, jako každý velký zápas určitě budeme streamovat ty ze mistrů. Tak takže... v 8. finále toho ještě nemáme vela. Ne, v 8. finále ne, ale ve čtvrtfinále už by se to tam mohlo trošku namíchat, že tam moc malých týmů nepostoupí. No, takže tak tam United Sporting, ale tak to asi nebudeme. Myslíš City Sporting, ne? Nie, United, ty jsi to nepochopil, čtvrtfinále United Sporting, že Sporting vyradia City, ale tak dobre, nevadí, nevyšiel. Jo, ok. Nevadí. Ale jo, budeme určite streamovať, tam by tie zápasy mohli byť. Ako to 8 finále ešte nie je asi až také pre všetkých. Aj keď nejaký zápas Real PSG, tak to je taký, že dosť... Real Paříž dáme. Ono hodne bude záležiť, aký tam budeme mít fanoušky, pretože bylo by fajn mít fanoušky prostě na obou stranách. Prostě Real PSG bude jaký jednostranný, že tam budeme mít kluky z Realu a zároveň budeme fandit Realu, takže to je taký o ničem mi přijde, no. Ale možno sa aspoň nasmejeme, no. Jo, možná kvůli tomu budu tam fandit Neymarovi, tam bude dělat koloběžky na karnevalu. No ale tak akože je reálny zápas United s Juventusom. No ale kámo, ja nechci streamovať zápas United, ja u toho mám akorát nervy a to nechci, aby bylo zaznamenaný nikde. Ja u toho hrozně nadávam. To je šílený. Jakože ja si myslím, že kdyby niekto si chtěl vytáhnout jako moje bejvalý streamy, co ja som dělal na streamech United, tak to je fakt peklo, tyvo, na nejakých zápasech. A už sme dospelí jako... ľudia proste. No, sa nemôžeme takto ja, prezentovať. No právě, takže jako byla sice sranda, ale já už, hele, pokud hele, finál Ligy mistrů, OK, finál Ligy mistrů je jediný zápas United, který bych byl ochotný streamovat, ale žádný jiný streamovat nechci. Já United Bayern ještě se přidám. No já ne, tak já to dám, já na ten stream budu koukat s váma, ale nebudu streamovat, no budu koukat, ale nebudu streamovat, já nechci prostě. Jediný z finál Ligy mistrů, OK, protože vím, že se nestane. Ale nějaký tej čtvrtfinále, když dostanu někoho dobrýho a budou tam v hopnech, ty vole, tak. Ani United Bayern by si nestreamoval. Kámo, dostali bychom akorát beat určitě pár. No čo, by byla prdel. Já jsem mu radši vysmíl, když ho porazí Guardiola. To bude lepší, vole. No dobré. Pěkně ve čtvrtfinále. No, takže tak, takže ne. Já, hele, mě vyhovuje ta část, kdy prostě, protože představ si, jsi na tom streamu za tvůj oblíbený tým, tak je to hrozně dementní pozice, protože ty, když prohraješ, tak dostáváš beatu. Ale když jsi na tom streamu v pozici toho, že vlastně ti je v úzovkách jedno, kdo vyhraje, tak vlastně každý zápas vyhraješ, protože se vždycky směješ jednomu, že jo? A tak... však si pamätáte, jak jsme robili stream z... Já jsem tam byl, Honza a... Jo, vy... Ten, čo si myslel, že, že vyhrajú ligu, hej. A ja si vtedy pamätám, tedy Morata 3 goly, či 2, či 3 goly neuznané, to sme vtedy tam prehrali 2-0, sme prehrali na Barce, a potom o dve tam a Juventus vyhral 3-0. No, tak ja som tam dostával bídu, ja som tam na toto čumel, a to bola katastrofa, a potom príde zápas, kedy to nestreamujeme, a vtedy tam nie som. No, je to tak, no, takže ja streamu rád, no, ale... No, do druhého zápasu by ste ma už nepresvedčili. No do druhého zápasu som už nechcel. A no paradoxne to vyšlo 3-0 a bolo vedo, keď som tam bol. Ale vtedy, keby ste volali, určite by ste ma nepresvedčili. Ja si spomínam ešte, už keď nepredajdevate, si spomínam ešte na Marťasa z Liverpoolu. Ten stále keď streamoval, tak Liverpool dostal na prdel ešte aj od United. Ale vždycky, keď sme nestreamovali, tak Liverpool vyhral. Či už nad United, alebo v nejakom inom zápase. Yes, to bola hrozná prdel. Yes. Jo, s Martinem sme streamovali asi nejvíc ze všech lidí, nebo nejčastěji, protože on chodil i na streamy mimo Liverpoolský. Jo. A my jsme vždycky streamovali a no to bylo jenom, když Liverpool vyhrával, tak on se nedostával vždycky bídu, my jsme si našli, že dělá nanuky a že vole, Algida vole, lepší vole, nebo je teďka Mroč. Nevím, jak to tam přesně bylo. No, Mroč, no. Takže on, když už Liverpool hrál dobře, tak dostával bídu za nanuky, takže jako tam, no to bylo super. No. Martě se si určitě zavoláme na nějaký stream, je to Strelec. Jo, s Martinem je sranda. Hele, právě taky, jakože máme pár jakože na streamy takhle lidí, jakože škoda, že Barca už není v Lize mistrů, no. Že jakože prostě, protože... Sako. No, hele, Sako jako dobrý, ale spíš Honza, ty vole, víš, že on jako dává hrozný haldy. Takže jako...
My jsme streamovali Barca Bayern, nebo ne? Barca Bayern? Nie, nikdy. A nebo jsme to jenom vždycky chtěli, že jsme si přáli, aby ten zápas nastal? Chceli. Aha. Chceli. No, tak to je škoda, no. Protože jako upřímně můj nejžádanější zápas je Manchester City versus Bayern. To je zápas, který chci nejvíc ze všech vidět. Suverénně, ale. Jako. Jo, taky. Protože to jako bude velká paráda. Tam právě máme Dana, máme tam Liema, máme tam pak z Bayernu, že jo, Štěpána, že jo. Takže jako to je jako velký parády, no, tam. Strelci. Takže tak, no dobrý, ale na streamu se vidíme. Brzo, kde je vůbec Liga mistrů? Už je únor. Další týden začíná prvé kolo. A tak to je rychlejší, než jsem si myslel, ty vole. Oni budou plánovat, netuším, že jeden týždeň pár zápasov, druhý. Jo, oni to kuskujú, že nehrá sa celé že oni vlastne. Budú kuskovať a budú sa to naťahovať, jak staré slipy. Zase... Mogiho. Zase pri tých slipoch, to je hrozné. Jo, kámo, začíname 15. PSG Real. Mhm. Takže 15. už to máme. No, ale musíme sehnat někoho na Paříž, ať tam nejsme jenom my a fanoušci Reálu. Tak to bude asi náročnější. Může přijít třeba přijít Honza, jakože že bude fandit Paříži, víš co? Tak bez mu může fandit. No, právě, no. Mohli bychom někoho takového trošku jako neutrálního, nebo fanouška, že buď fanouška Barcelony, nebo někoho, kdo prostě nemá rád Reál, aby jsme vzali na ten podcast, aby vysloveně jako fandil Paříži. Tak to myslím, že najdeme. Jo. OK, dobrý. Hele, tak jo, díky klučinové, že jste přišli.